Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže dobrý večer, je pátek 8. března, 5 minut po 19. hodině, pardon, a je tady pořad Hovory u klávesnice s Vítkem a panem VK, jsou oba dva online, takže vyzkoušíme, jestli se slyšíme. Ahoj, Jirko, zdravím tě a zdravím všechny posluchače svobodného vysílače i Ironetu a i tebe VK. Ahoj. Ahoj, já vás také zdravím, jak Jirku, tak i tebe Vítku. Zdravím všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Ironetu.cz. Ano, jste slyšet dobře a i do vysílání a tady ještě než vám předám slovo, tak to musím vysvětlit. Jak aktualizace Windowsu mi před pořadem změnila nastavení v jiném programu vstup a výstup zvuku, takže pochopíte, že v tu chviličku asi jsem to nenašel, našel jsem to až potom, ale teď je to ověřený, může za to aktualizace Skype a už nebudu zdržovat a předávám slovo. Ta aktualizace Skype, to je vyloženě prokletí, protože v okamžiku, kdy provede se jedna aktualizace, tak člověk neví, co tam se změní a co se tam vymaže a co se tam naopak přidá a tak dál. Takže to ti rozumím, to je naprosto prokletí. Jo, ale v jiném programu, jo, kdyby ve Skypeu jsem hledal, tam to bylo všechno správně a proto jsem jaksi se omlouvám, ale teď už jsem na to připraven, už se to nestane, takže... Jasně, super, v pohodě. Tak my nejdříve pogratulujeme všem matkám, protože den matek, takže ať se vám splní vaše přání, ať máte méně práce třeba kolem vašich rodin a ať vás ty rodiny milují a za vaší práci vás odmění co nejlépe a ať láskou, tak i třeba něco dobrého vám koupí, anebo něco hezkého vám váš manžel koupí třeba, tak přejeme všem matkám na jejich den. Tak, protože máme 8. Já jenom Vítku, jestli můžu, jestli na tom na začátek můžu to jenom trošku vést. Já nevím, je to jako drobnost. Já mám pocit, že dneska je Mezinárodní den žen a den matek je někdy v květnu. Jo, žen vlastně, žen. No tak to můžeme ještě rozšířit. Ne, tak to můžeme ještě, já jsem to úplně... Ono možná je to takový detail, tady jde spíš o to, že Mezinárodní den žen je skutečně ten takový, jako řekněme, marxisticko-levicový pojatý žena jako budovatelka. No a den matek je určený jenom těm ženám, které mají děti.
No, to je takový více křesťanský, nebo jak bychom to nazvali, tak nějak, on je více i dokonce i kapitalistický, protože tam jsou určité konotace a tak dále a tak dále. Mezi nimi bychom měli velmi důsledně rozlišovat, protože MDŽ je globalistický svátek, zatímco Den matek je nacionálně nebo národně ukotvený a tak dále a tak dále. To má různé konotace. To bychom teď zacházeli úplně se do symboliky a symbologie a takových další věcí. Do toho nebudeme zabíhat. Máme spoustu jiných témat, takže jenom takový detail, jenom taková připomínka. Rozšíříme, to znamená na všechny ženy, které nás poslouchají a které třeba i plánují děti, nebo už mají děti, nebo nechtějí mít děti, už měli děti třeba a děti odešly z rodinného krbu pro všechny ženy, tak to rozšíříme. Každopádně to bychom tady mohli polemizovat třeba i o svátku práce, který je 1. května a v Americe je třeba 1. září Labor Day a taky v podstatě je to vnímaný jako budovatelský svátek, ale v Americe, v Spojených státech už zase ne, že jo, tam je to v podstatě svátek práce jako takový. Ale přejdeme, protože máme kompas naladěný na všechny čtyři směry, jak zaznělo v úvodním džinglu, tak přejdeme právě do těchto Spojených států amerických, protože zamyslíme se třeba nad otázkou, proč český premiér Andrej Babiš a šéf čučkařů z BIS Michal Koudelka navštívili centrálu v CIA v Langley. Ta návštěva proběhla na základě pozvání od šéfky CIA Ginny Hesplové a nikdo vůbec neví, co oba dva dělali v centrále ústřední zpravodajské služby. Neví to ani České ministerstvo zahraničí, ani zahraniční výbor poslanecké sněmovny. Možná se to dovíme třeba při interpelacích. Uvidíme. Každopádně přijel si český premiér a šéf BIS do Langley pro noty kvůli dalšímu postupu proti čínské Huawei, anebo v tom hraje roli bezpečnostní hledisko v oblasti dostavby jaderných reaktorů my se nějak dostavovat nebudeme. My jsme dostavěni až reaktorů a v Temelíně nebo v Dukovanech, anebo se bavili o případných základnách, třeba na území České republiky, namířených proti Rusku. Nikdo neví. Dá se VK podle dosavadních zpráv něco odhadovat, anebo zatím panuje hrobové vlčení a v podstatě nikdo vůbec nic ani nedokáže, ani podle třeba nepřímých nějakých signálů, cokoliv odhadnout. No, nepřímé signály nebo dokonce hodně přímé signály máme v redakci z našeho zdroje z diplomatických kruhů. Tímto zdravím samozřejmě. Takže signály ano, to rozhodně, to zcela jednoznačně. Schůzka v centrále americké špionáže, zahraniční špionáže CIA samozřejmě nemá nic společného s Temelínem. To byla schůzka, která byla takzvanými záchranářskými pracemi Babišovy vlády, respektive přímo premiéra Babiše, šéfa českých rozvědčíků, českých čučkařů, pana ředitele Koudelky, kteří si přijeli převzít do centrály CIA v Langley skutečné důkazy proti Huawei. Jestli si je odvezli, nevíme. Budeme se to snažit v redakci zjistit. Pokud je nedostali, bude to znamenat, že Česká republika zaplatí arbitráž čínské společnosti Huawei ve výši několika miliard dolarů. Situace je velice vážná. Ta schůzka byla iniciována ze české strany. Mimochodem, i když média uvedla, že se jedná o pozvání Ginny Hepsl, to znamená šéfky, ale byla iniciována z české strany. To je naše exkluzivní interní informace, naší redakce. To znamená, že situace je velice vážná a my jsme dostali informaci od našeho zdroje z čínské obchodní komory při čínském velvyslanectví v Praze, že společnost Huawei minulý týden se obrátila na londýnskou pojišťovnu Lloyd, to je největší pojišťovna na světě, aby vyčíslila škody, které způsobila česká vláda výroky Andreje Babiše o tom, nebo výzva Andreje Babiše z prosince minulého roku k tomu, aby oficiální úřady české vlády a úřad vlády, aby přestali okamžitě používat telefony Huawei, aby je zkrátka
vzali a přestali je používat. Ta informace druhý den byla potom dementovaná, respektive byla zrušená ta výzva, jenže již škoda byla učiněna, byla napáchána, protože se dostala do všech světových médií, média v Číně, ve Spojených státech, všude uvedly informace o tom, že český premiér vyzval své vládní úřady k tomu, aby okamžitě přestali používat telefony Huawei, že jsou nebezpečné, že představují iminentní riziko. Byl to hoax samozřejmě, nicméně ten hoax způsobil, že čínská Huawei měla údajně přijít o několik velkých tendrů a zakázek ve světě. Mluví se o Novém Zélandu, mluví se o tendru v Austrálii a mluví se i o tendru v Polsku. To znamená, tyhle ty tři země, že ty výroky, které přišly z Prahy, tak měly zapůsobit na jakési rozhodování, které v důsledku může velmi připravit nebo řekněme hodně poškodit zájmy čínské Huawei při výstavbě nových 5G sítí. A pokud tyto škody tady budou opravdu vyčísleny, no tak u té arbitráže budou rozhodovat důkazy. A proto Česká republika potřebuje důkazy. No a proč tam na té návštěvě byl i pan Michal Koudelka, jako šéf BIS? Právě on sdělil Andreji Babišovi, že česká BIS nedisponuje naprosto žádnými důkazy proti Huawei, protože konala v prosinci minulého roku na doporučení amerického ministerstva zahraničí, takzvaného kybernetického úseku bezpečnosti americké administrativy. Ta je přímo napojená na americkou zpravodajskou službu CIA, na ústřední zpravodajskou službu. To znamená, že je to obrovská blamáž mezinárodního charakteru, která se teď v této chvíli drží pod pokličkou. My díky tomu, že máme opravdu kontakty v naší redakci do velmi hlubokých složek státní správy a exekutivy, kteří nám poskytují informace, tak můžeme tyto informace publikovat a pouštět do takové míry, abychom neohrozili naše zdroje. Nicméně dokonce vlastně zdroj nám uvedl, že ta schůzka ve Spojených státech s Ginou Hapsel byla mnohonásobně důležitější pro zájmy České republiky než zdvořilostní schůzka Andreje Babiše v Bílém domě. To pouze ukazuje na to, jak je vážná situace. Víte, Huawei je největší světová telekomunikační společnost. Největší výrobce telekomunikačních zařízení, telekomunikačních sítí, vysílacích věží, jednotlivých takzvaných systémů infrastruktury pro komunikace, je to světová jednička. A jestliže neoprávněně, respektive bez důkazu, obviníte takovouto firmu a vypustíte do světa hoax, že její produkty jsou nebezpečné a neřeknete to jako nějaký venca z horní dolní, ale řeknete to jako premiér nějaké země, tak tím přenášíte zodpovědnost celé vlastní vlády, celého národa za poškození obchodních zájmů čínského telekomunikačního gigantu, který následně může zažalovat Českou republiku u arbitráže. A co tomu může zabránit, je jedině to, že teď česká vláda dostane do ruky nějaký argument, nějaký důkaz, kterým, jestli ano nebo ne, to je neznámo, to se neví, disponuje americká rozvědka. Jestli americká tajná služba si toto celé vymyslela, což je velice pravděpodobné, protože Spojené státy vedou obchodní válku s Čínou, kde se vymýšlí různé věci, jak poškodit Čínu. To znamená, nezakládá se to na realitě. Tak tuhletu epizodu zaplatí Česká republika v arbitráži a zaplatí český daňový poplatník. To je ten hlavní důvod té schůzky v Langley a na výsledek si budeme muset počkat, protože uvidíme, jaké budou následující postupy ze strany čínské Huawei, jestli ta opravdu vyčíslí ty škody jako nevratné, jako
mamutí, které se nedají už napravit, a nebo jestli se ukáže, že ta situace se uklidní a nakonec ta arbitráž bude zažehnána i třeba za pomoci prezidenta Zemana, který jehož cílem bude tuto kauzu uhasit v Pekingu na jeho návštěvě, příští návštěvě. Takže to se teprve uvidí, nicméně se opět ukazuje, že nejsou kádry. Tohle to nemůže nikdy žádný premiér udělat. Žádný premiér nemůže pro své výroky používat hoaxy. Žádný premiér nemůže poškozovat národní zájmy tím, že bude vycházet vstříc některým zpravodajským hrám takzvaných amerických partnerů. Protože v konečném důsledku za to zaplatí jeho vlastní konstituenti, to znamená jeho vlastní občané jako premiéra republiky. V tomto ohledu je třeba říct, že vláda Andreje Babiše se dostala do situace, do obrovského vleku určitých zahraničních sil, které mají dva vektory tahu. Jeden vektor je směrem ve prospěch amerických neokonů a můžeme říct onoho křídla takzvaného světového sionismu a druhého křídla, které je pod vlivem takzvané halachy, to znamená Donalda Trumpa, Vladimira Putina, takzvaného východního křídla a chasického světového židovského hnutí, to znamená Jeruzalém, rituál halachy, nasazení jarmulky, schování jarmulky do kapsy. Mluvili jsme o tom, myslím, před týdnem, před dvěma týdny a tak dále a tak dále. Ještě se k tomu dneska dostaneme v souvislosti na vnitropolitické události okolo Andreje Babiše a Jaroslava Faltýnka. Nicméně, co se týče návštěvy Donalda Trumpa ve Spojených, tedy Andreje Babiše u Donalda Trumpa ve Spojených státech, tak ona, taková ta zdvořilostní návštěva, nedokázala prolomit ty ledy, protože i tady německá média si všímají, že Donald Trump nechce přijet do České republiky na návštěvu, protože se bojí, protože, a to je to, samozřejmě teď nepíšou tady německá média, to říkám já, Praha je unum balunc, je to město, které je na jakýchsi na jakýmsi balancu, to znamená město, kde jsou židé a židé, jak sionisté, tak chasidé, kde musí být udržena rovnováha nad jámou takzvaného mahrálu, to znamená onoho průzoru, který spojuje obě strany Jeruzaléma, ten Jeruzalém, který je nahoře, i ten, který je dole, Praha, Jeruzalém, propojené dvě propojená města na obou stranách. Takže cokoliv se vždycky stane v Praze, tak se potom kopíruje do ostatních procesů v Izraeli, z Izraele, potom do, řekněme, do Spojených států a tak dále a tak dále. Nicméně, kdokoliv přijede z Prahy do Jeruzaléma a přijme halachu, tak se stává součástí tohoto okultního propojení. A všechno, co se začíná potom okolo takové osoby dít, tak musí být interpretováno už pouze jenom v okultních symbolech. Stejně jako okultní symbol, pistole, pravda vítězí, protože pravda je zbraň. To je mimochodem věc, která je ne myšleno střelná, ale zbraň jako obecně je součást Talmudu, je v Talmudu, že slovo je zbraň a zbraní můžeš zabít a můžeš si vybrat, zdali sukovicí anebo slovem. No, to jsou talmudické pojetí v podstatě pravdy. To znamená, že pravda zabíjí stejně jako sukovice. Protože v těch skriptech tam se nerozlišuje, jestli je nějaká zbraň střelná, nebo je ruční, nebo je chladná a tak dále, tak dále. Zkrátka symbol. A Andrej Babiš přivezl Donaldu Trumpovi pistoli, českou pistoli CZ-75 9 mm Luger a ona je gravírovaná, je vydána ke stému výročí republiky nebo Československa lépe řečeno a je tam právě napsáno na té hlavní
pravda vítězí. A je to vlastně symbol, to znamená, že Andrej Babiš přivezl Donaldu Trumpovi symbol, že pravda vítězí a hlavně, že pravda je zbraň. To je ten ultimátní vzkaz, protože co je pistole? Je to zbraň. A co je na ní napsáno? Pravda vítězí. Pravda je napsaná na zbrani. Pravda je zbraň. Tohle je heslo, které by si mohla dát i alternativa. Pravda je zbraň. A tenhle ten systém de facto je to vzkaz, který přivezl Andrej Babiš. Otázkou teď je, kdo ten symbol mu dal do ruky, protože tohle to není jeho práce samozřejmě. To vymyslel někdo, kdo stojí za Andrejem Babišem. Protože to je symbol, který má přesah, je to de facto provokace směrem na židovský Talmud, protože tam je to uvedeno. A je-li to napsáno na pistoli, tak je to provokace proti domu Sion, proti kabale neskutečným způsobem. No a odveta přišla jako úplně v zápětí. Budeme o tom mluvit asi za chvíli. Takže jenom chci zopakovat, že jakmile někdo z Prahy přijede do Jeruzaléma a zapíše se do knihy žalmů a u zdinářků se stane součástí halachistického stolce, tak všechno, co se začne okolo té osoby následně dít a odehrávat, už se nedá interpretovat normálníma očima, ale skrze průzor a pouze skrze symboly. Protože ty symboly, které se začnou pohybovat okolo té osoby, jsou neuvěřitelné, jsou průkazné, jsou důkazné, jsou v mnoha ohledech nebezpečné. Každý, kdo se v těch symbolech dokáže orientovat, tak vidí kroky budoucí. To znamená, tyto rituály, já jsem je popisoval, tyto okultní rituály potom mění úplně nastavení dané osoby, která takovýmto rituálem projde, protože na sebe přitáhne takzvané procesy řízení, které si začnou té osoby okamžitě všímat. A tohle to není jenom tak nějaká osoba, která přijede někde z nějakého města. Andrej Babiš přijel do Jeruzaléma z Prahy. To znamená z města, které je obrácenou stranou Jeruzaléma. To je ten důvod. Takže v tomto ohledu je návštěva Andreje Babiše na velké a velké rozbory. To bychom tady mohli strávit několik hodin, na to nemáme čas. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si také k tomu něco řekl a hned bychom se pustili do dalšího tématu. V rámci tohoto tématu VK já plynule taky navážu, protože ohledně té odvety, o které jsi začal, tak já bych možná právě na ní zavedl řeč, protože po 6 letech od obří policejní akce, která vedla k pádu Nečasovy vlády, vyslal olomoucký vrchní státní zástupce Ivo Ištván stovky policistů na další masivní razii. Policisté z Národní centrály proti organizovanému zločinu NCOZ včera mimo jiné zavřeli a prohledávali radnici největší a nejbohatší brněnské městské části Brno-Střed. Stejně dopadl i v Brně sídlící antimonopolní úřad, který v Česku dohlíží na regulérnost veřejných zakázek. Detektivé podezřívají Petra Rafaje z korupce, a to kvůli snaze ovlivnit zakázku ministerstva dopravy na výběr elektronického mýtného na českých silnicích. Místo předsedovi hnutí ANO Jaroslavu Faltýnkovi, čili druhému nejdůležitějšímu muži hnutí ANO, policisté zabavili elektroniku, to znamená počítač a mobil. Nepřijde ti to VK jako zákeřně připravovaný útok na představitele hnutí ANO v době, kdy bude Andrej Babiš za oceánem ve Spojených státech, tak aby se nemohl účinně bránit, když si navíc třeba pamatujeme, že Ivo Ištván byl právě jedním z těch, kteří dali pokyn k zatýkání osob kolem Petra Nečase, čímž pomohli velkou měrou vlastně hnutí ANO dostat se k moci, protože výraznou roli tady měl hrát elitní detektiv ze Šlachtova UOZ, tehdejšího Marek Foglar, který měl představovat jakousi spojku a přinášet informace Andreji Babišovi, a postupně se s tímto detektivem Markem Foglarem z UOZ bývalého Andrej Babiš měl vybavovat o novodobých kmotrech spojených s ODS, čili Ivo Rittigem a Romanem Janouškem, a v podstatě tady můžeme hledat ty prapočátky kauzy Naďová, takzvaných modrých kmotrů, kdy Marek Foglar, ten
detektiv z UOZ měl být hnacím motorem těchto kaus. Tohoto Marka Foglara zaměstnala jako analytika v roce 2017 na vrchním státním zastupitelství v Praze Lenka Bradáčová. A Marek Foglar třeba dozoroval kauzu Oleochemical, čili i Voritik, jo, ale to bych zabíhal do příliš velkých podrobností. Faktem ale je, že uvnitř NCOZ se podle taky dvou mých kontaktů, které zdravím také, o chystané akci hovořilo už docela dlouho, ale ani detektivové, kteří byli součástí toho zásahu, neznali žádné podrobnosti do posledního chvíle, do posledního okamžiku, jo, do poslední chvíle. A co mě říkali, tak pečlivě utajovanou akci NCOZ nedělal několik let dokonce, jo. To bylo prostě něco unikátního, tahle akce razie. Jo, takže jaké podle tebe EVK nese znaky tento útok na druhého muže hnutí ANO v době, kdy je Andrej Babiš mimo území České republiky na zahraniční cestě? No, to je jednoduché, já to vlastně v podstatě už naznačuju, nebo to uvádím v tom posledním článku. Jde o to, že Andrej Babiš před týdnem a něco přijel do Jeruzaléma, a kde zcela jednoznačně otevřeně přijal halachu. To znamená, zapsal své jméno do knihy žalmů u zdi nářku. Někomu to přijde jako naprosto jakoby jakýsi projev, řekněme, nějaké návštěvy, nějaká pamětní kniha, ale to vůbec není pravda. Ta kniha žalmů, do ní se nikdy nic nepíše, s výjimkou těch, kteří přijmou halachu. To znamená pravidla židovské víry. No a jedno z těch hlavních pravidel halachy je, budeš vždy ochraňovat Jeruzalém před všemi nebezpečími a zly, které budou městu přinášeny. Ty svůj život obětuješ městu tomuto, bude-li chtít jej někdo zničit. To je ta jeden z těch halachistických zákonů. To znamená, on svým podpisem se připojil k ochraně Jeruzaléma. Ale ve válce mezi Židy a Židy, to už jsme několikrát tady říkali, jde o postavení světového sionismu, takzvaných chasidů. V této válce jde o Jeruzalém. Jeruzalém pro chasidy se má stát novodobým Babylonem, hlavním městem světa, kde oni spočinou na trůnu světové vlády. Pro sionisty ale je Jeruzalém prostředkem k získání světové vlády nad celou planetou z takzvaného prostoru celého světa. Oni chtějí obětovat Jeruzalém podle proroctví Talmudu, kdy nad zemí judskou se rozsvítí 7 sluncí. Země judská bude spálena mořem plamenů a Jeruzalém bude samozřejmě srovnán se zemí, bude zničen. Jediné, co zůstane, tak bude chrámová hora. Poté, co plameny přestanou hořet, tak na úpatí chrámové hory se stoupí Bůh, který jakoby v odškodném, to znamená náhradou Židům za ztrátu jejich domoviny, udělí bolestné, to znamená udělí jim vládu nad celým světem. To znamená, to je to proroctví, sionistické proroctví z Talmudu. A mezi Židy, tedy mezi těmito dvěma skupinami, mezi chasidy a sionisty, zuří válka o Jeruzalém. Každý politik, který se postaví na jednu stranu, se stane okamžitě nepřítelem druhé strany Židů. Proto jsem několikrát tady opakoval. Mně to připadá, že mnoho lidí si to neuvědomilo, proč je to tak důležité. Nikdy se člověk nesmí dostat na jednu z těchto stran. Ono to může být výhodné. Někdo si myslí, že přidám se na jednu stranu a ta strana, na kterou se přidám, mě ochrání. To sice platí, ale platí to jenom pro Židy. Neplatí to pro takzvané gojos. Pro goje to neplatí. I když oni jsou v pozici elévů, jsou v pozici sluhů, jsou v pozici zaritovaných. To jsou lokajové pro ně.
ti budou obětováni. Nebudou nikdy chráněni. I když oni si to myslí. To znamená, že i Andrej Babiš se stal součástí vlastně té halachistické strany, znamená chasidů, a nyní půjdou sionisté proti němu. Půjdou mu po krku. A ta odveta, která přišla od koho? No, přišla od vrchního zastupitelství Ivo Ištván, Olomouc, lidé, kteří byli okolo sestřelení, různí plukovníci a tak dále, kteří byli okolo sestřelení Nečasovy vlády, tehdy napojené na UOZ, pana Šlachtu, americké velvyslanectví, lidi okolo pana Janečka. No, kdo to je? No, to jsou všechno sionisté. To znamená, jsou to takzvaní ti američtí neokoni, kteří jsou napojeni na sionistické procesy řízení v Praze, nebo obecně bychom mohli říct v celé České republice. Takže po Andreji Babišovi vystartovali sionisté a vystartovali kvůli němu právě kvůli tomu, že on přijal halachu, to znamená on symbolem se postavil na stranu ochrany Jeruzaléma, což se nepřipouští. Všimněte si, že mnoho světových politiků navštěvuje Jeruzalém. To jste si určitě všimli, že mnoho. Ale jenom někteří z nich, a to je důležité, jenom někteří z nich přijmou halachu. Oni navštíví zednářku, tam sice jsou, ale nikdy své jméno nezapíšou do té knihy, nikdy se té zdi ani nedotknou. Pouze tam jsou, pouze se tam ukloní, ale nikdy si té zdi, to znamená brány klamat, se nikdy nedotknou. To znamená nepřijmou halachu. No to dělají kvůli tomu, že se nechtějí postavit na stranu ochrany Jeruzaléma, protože ví, co by je čekalo. To znamená, obrátili by se proti domu Sion. Takže to oni neprovedou. Všechny tyhle ty symboly, ti, kteří jsou na vyšším stupni zasvěcení, to znamená všichni oni, kteří se dostali do politiky, a tak všichni jsou samozřejmě zaritovaní, protože nikdo neusedne na vládní stolec, na stolec moci, ani v České republice, ani v žádné jiné zemi na světě, ten, který neprošel ritem. Nikdo. Ať jsou to strany, které jsou mainstreamové, ať jsou to strany alternativní, strany alternativy. Všechny strany jsou zaritované. Není dovoleno nikomu uchopit moc, jestliže nemá zástěru anebo čepec. Proto dochází k těm procesům uvnitř SPD, ke kterým dochází. Mně to trhá srdce. Já vím, že tohleto jsme o tom nechtěli mluvit, ale já to musím říct. Není nic demokratického na tom, když vedení SPD z Prahy nařizuje regionálním organizacím SPD, koho si mají dosadit na první místa svých regionálních kandidátek, lidi, které nikdo v těch regionech nezná. To způsobuje procesy takzvané mahralizace politické strany. To znamená to, co říkal pan Lubomír Volný o dosazování Rotariána na čelo kandidátky v Ostravě. To, co proběhlo na Praze 1, dosazení pro změnu velmistra zednáře Hynka Berana na první místo kandidátky, to jsou procesy, které ukazují na to, že nikdo neusedne na stolec moci ten, který není pod čepcem nebo zástěrou. Platí to pro všechny strany, včetně těch alternativních. Protože já to opravdu vím, tohleto, jak ty procesy probíhají, tak proto jsem zklamán a prosím vás, neptejte se mě, jakou politickou stranu volit místo SPD a tak dále, protože musel bych někomu lhát a já nikomu lhát nebudu, protože znovu opakuji, žádná politická strana neusedne k moci, nikdo se nedostane k moci ten, kdo není pod rytem a kdo nemá zástěru nebo čepec, to znamená, kdo není pod domem Sion, anebo není pod halachou. To znamená Sion, Kabala, anebo halacha, chasidé. Jedni nebo druzí. Ten, kdo není v jednom z těchto domů, nikdy se nedostane k moci. Nikdy. Proto, a to je odpověď na otázky čtenářů,
kteří se ptají, proč probíhají ty procesy v SPD, které probíhají. Proč nenechají těm straníkům v SPD v regionech si sestavit své vlastní kandidátky a dát do čel těch kandidátek ty pracovité SPDáky, kteří tam svoji duši nechávají, nejenom duši, ale i svými penězmi tam nechávají tu svoji práci. Proč oni nemůžou být v čele těch kandidátek? Proč SPD? Proč pan Okamura? Proč pan Fiala? Proč pan Čížek? Proč všichni, proč pan Novotný Večerníček? Proč všichni tihleti se snaží dosazovat na ta místa neznámé lidi, odkud si, z různých Rotary klubů, z různých zednářských loží, z různých míst, a ty lidi tam v těch místech nikdo nezná v těch regionech. Potom ta strana ztrácí důvěru, stává se nedemokratickou. Potom ti lidé odcházejí z té strany, dávají informace, poskytují rozhovory a odhalují, co se v té straně uvnitř děje. A SPD získala mandát od lidí na alternativě důvěru. A takhle teď s ní nakládá, že plive na vlastní lidi v těch regionálních organizacích. Copak oni jim nevěří v těch regionálních organizacích, že jim nenechají udělat vlastní kandidátky a dát do těch čel těch kandidátek vlastní lidi z těch regionů? Co to je vlastně za stranu? Co to je? Kdo o tom rozhoduje? Proč to tak má být? Proč jsou okolo Tomia Okamury lidé, kteří jsou napojení na biznisový sektor? Proč jsou tam lidé napojení na ODS, na ČSSD? Co to má vůbec znamenat? Proč ta strana není čistá? Proč ji Okamura nevyčistí? Já neříkám vyčistit stranu tak, aby tam byli jenom ideologicky čistí lidé. To ani není možné. Ale v tom vedení to musí zářit. Tam musí být světlo, ne tma. Tam musí být světlo. Tam musí být národovci. Tam musí být lidé, kteří za sebou nemají zaměstnávání invalidů za nějaké podivné nízké vykořisťující mzdy. Tam nemůžou být lidé, kteří se pohybují v nějakých strukturách, biznesových strukturách, okolo různých bývalých stran a bývalých motrů a okolo různých zakázek Severoatlantické aliance, jako je LOM Praha a tak dále a tak dále. To zkrátka vrhá potom světlo na tu stranu, jako na stranu pokryteckou. Takže já se omlouvám, že jsem se takhle rozjel, já to měl na srdci už hodně dlouho, abych to vysvětlil lidem. Takže proto říkám, neptejte se, jakou volit stranu. Musíte volit srdcem. Srdcem volit politiky, srdcem volit tu stranu, jak to cítíte. A protože já jsem v srdci cítil, že SPD už nelze věřit, tak jsem v roce 2017 před volbami po té kauze s panem Kopalem cítil v srdci, že tahle strana ne. Tahle strana opravdu, ale opravdu ne. Takže tím jenom vysvětluju své nějaké postoje a vidíte, že uběhly necelé, no to nejsou 2 roky, to rok a půl od té doby a vidíte, že já jsem byl tehdy v podstatě jako první, ale teď se přidávají ke mně další lidé a dokonce i tak vysoce postavení lidé, jako je třeba pan Lubomír Volný, který dnes mluví o tom samém, o čem já jsem hovořil v roce 2017 na podzim. To znamená ty procesy, že v té straně se děje něco, co není zdravého. No a problém je teď v tom, že když víte, že nikdy se nedostane k moci ten, který není pod čepcem nebo pod zástěrou, tak přece chápete. Nemůžete teď říkat, volíme menší zlo. Teď už to nemůžete říkat, protože teď můžete říkat, volím Halachu, anebo volím Kabalu. Jedno a druhé. A to já vám nemůžu říkat. Protože já bych nevolil ani jedno. Ani jedno bych nevolil. A teď kdo? Kdo místo nich? Vy si sami musíte totiž zjistit, jaké politiky okolo sebe máte a jaké hodnoty vyznávají.
A nikdo vám nemůže radit, koho máte volit. Musíte si tím projít sami a musíte dojít určitého poznání, protože to poslední, co by teď bylo potřeba dělat, je někomu říkat prostě, co má udělat, protože pokud lidé nevědí, co mají udělat, tak znamená, že nepochopili vůbec nic. Pokud potřebují poradit. Já vím, že to zní tvrdě, ale zkrátka taková je situace a já myslím, že na alternativě už je mnoho lidí hodně dlouho, aby pochopili, že z pravdy se většinou nejásá, pro pravdu se zabíjí, pravda zabíjí. No a ono, pokud je někde vlastně uvedeno i toto symbolické, o čem jsme hovořili, tak pravda je zbraň. A každá zbraň má schopnost zabíjet. Z tohoto důvodu je i v poslední době u alternativy vidět, že prochází útoky a přichází útoky proti Svobodnému vysílači, proti Vítkovi. Minulý týden ta kauza vyšetřování kvůli určitým pořadům, které má Vítek. Takže pravda je zbraň. Také proti nám, proti Aeronetu a tak dále, to už to nemá nic cenu komentovat. Takže všechna ta symbolika nebo to, co probíhá, tak je jenom potvrzením toho, že v procesech světové moci, která přechází do národních procesů, platí ono univerzální pravidlo, že zuří obrovská válka mezi Židy a Židy. A kdokoliv se dostane do soukolí mezi ně, tak ho to semele. A to, co vidíme u Andreje Babiše, je pouze potvrzením tohoto procesu. Takže já bych tohleto uzavřel, dal bych ti slovo, Vítku, ty by se také k tomu řekl něco a hned bychom se pustili do dalšího tématu. Já bych jenom předeslal VK, že v rámci toho poznání my na Svobodném vysílači vysíláme sérii pořadů Eurovolby z Ostra 2019, každé pondělí a středu od 19 hodin. A v těchto programech, v těchto pořadech představuju různé kandidáty z různých pronárodně orientovaných stran, ať se jedná o KSČM, ať se jedná o Českou suverenitu, ať se jedná o euroskeptické hnutí, například Kláry Semkové, ať se jedná o, teď si nespomínám, ještě Patrioti nemohou, mám takový pocit, teď si nejsem jistý, ale Michal Klusáček ohledně, teď se mi to nevybaví, to nevadí, ale prostě máme asi 5 nebo 6 pronárodně orientovaných stran, samozřejmě Adam Bartoš, Národní demokracie, europoslanci z KSČM, to znamená veškeré lídry ohledně kandidátek, budeme mít pana Koskubu v rámci Prahy 9, bývalého poslance SPD, ČSSD, budeme mít doktora Davida Ráta, pana Stanislava Humla a tak dále v rámci české suverenity Jany Wolfové a tak dále, tak dále. Prostě všichni ti, kteří kandidují do eurovoleb, tak poslechněte si, milí posluchači, tyto pořady a opravdu ať nějakým způsobem dospějeme společně k tomu rozhodnutí, koho volit, protože ti lidé tady jsou a je jich hodně a je opravdu záleží na nás, koho si vybereme. Já chci jenom předem odmítnout, až nám budete, milí posluchači, volat po 21. hodině, tak aby vysílání nezahlcovali zhrzení odpadlíci z SPD. My odmítáme, že budeme tady provozovat nějaký kroužek spřeženců proti SPD. To ani náhodou. Tohle naprosto tolerovat nehodláme a nebudeme některým událostem přikládat větší váhu, než je nezbytně nutná. Prostě to zmíníme stejně, jako zmíníme další informace a nebudeme se toho pozastavovat déle než u ostatních věcí, ale prostě v rámci objektivity to prostě zmínit musíme. Tak prosím, nezabíjejte posly špatných zpráv, když ve středověku přijel kurýr, posel do opevněného města a přinesl nějakou špatnou zprávu, tak posla zabili. My snad nejsme ve středověku pro Boha, tak nezabíjejte posly špatných zpráv, ale váš hněv musíte obrátit proti těm, o kterých si naše informace můžete klidně ověřit. Smlouvy, data, fakta a tak dále. Ale tohle se v podstatě děje v každé straně. Teď mě tak napadá třeba Martin Elkán, což je odcházející ředitel České pošty, co se mě tak teď vynořilo, odcházející ředitel České pošty, tak ten dostane na odchodnou jako zlatý padák 8,5 milionu, 8,5 míčů, jenom
prostě proto, že odchází, což má samozřejmě napsané v pracovní smlouvě a konkurenční doložce a tak dále. A podle Andreje Babiše měl Martin Elkán roční plat 8 milionů korun, včetně všech odměn a prémií. Měsíčně bral generální ředitel České pošty nějakých 300 tisíc korun základního platu, to je 3,6 milionů korun za rok, plus ty dané odměny a prémie a tak dále. A to nejlepší nakonec, kdo dosadil Martina Elkána do křesla České pošty v červnu 2014? No, Plzeňák Milan Chovanec. A už jsme zase u Plzně, která je jakousi kolébkou mafie podsvětí České republiky do politiky, které v podstatě vyrostlo a základy byly položeny v 90. letech v podstatě průrůstu nebo průniku této sféry. Protože o jmenování Martina Elkána do čela České pošty se podle zdroje, myslím, že v Lidových novinách to dokonce psali, zasadila i bývalá šéfka podniku Marcela Hrdá. A Marcela Hrdá je dobrou známou exministra obrany ČSSD a současného šéfa Česko-čínské obchodní komory Jaroslava Tvrdíka. No a Marcela Hrdá teď zastává pozici výkonné viceprezidentky evropské části čínské skupiny CEFC, tedy tam, kde působí Jaroslav Tvrdík jako ředitel, mimochodem, tak ona je viceprezidentka. A Marcela Hrdá byla do roku 2016 poradkyní právě plzeňáka Milana Chovance. Ona mu dělala poradkyni a v podstatě Milan Chovanec jmenoval Martina Elkána do čela České pošty a za něj podle Lidových novin lobovala právě Chovancova poradkyně Marcela Hrdá. Takže to je jenom střípek toho, abychom to zbytečně nerozpitvávali, tak to je jenom střípek toho, jak tady vládne kamaráčov, jak si pár borců protáčí funkce mezi sebou, přehazují si vysoké posty jako na běžícím páse. No a když se někdo provaří, no tak ho uklidíme trochu do ústraní a za pár let ho zase vytáhneme na světlo jako kouzelník eskamotér vytáhne králíka z klobouku úžaslému davu. Já chci jenom dělat trošku osvětu před eurovolbami, aby si každý uvědomil, koho volit a koho hlavně nevolit, jak si tu VK zmiňoval, protože tohle svinstvo se děje v podstatě ve všech stranách a partajích v souvislosti s ČSSD. Asi nemá cenu hovořit o totálním zešílení této partaje, když, jak jsme řešili minule na jejich sjezdu, místo české hymny zněla hymna Evropské unie a ostatní stáli v pozoru a potom plesali jako o život a tak dále a tak dále. Tak v podstatě tohle se tady u nás děje. No, ono to není jenom ČSSD a SPD, tohle to se děje i v ODS. Možná se zaregistrovali, že Ivan Langer se vrátil do politiky a stal se šéfem ostravské ODS a jde do voleb, nebo já to ani nějak neregistroval, jako kdo tam jde do voleb, kdo nejde a tak dále, tak dále. Nicméně ta recyklace těch politiků probíhá. Oni několik let zůstanou takzvaně v tichosti, někde schovaní a potom se recyklují a vrací se do politiky. Konec konců se mluví o tom, že možná Václav Klaus bude kandidovat v roce 2023 na funkci prezidenta, myslím jako Václav Klaus starší, i když se mluví o Václavu Klausovi mladším, o jeho synovi, ale zkrátka ta recyklace těch politiků jako je proces, který má jakousi tradici i v českých zemích, anebo v České republice obecně. A já bych jako se na to díval jako na něco, co jenom potvrzuje to tvrzení, že nejsou kádry. No a když nejsou kádry, nové kádry zejména, no tak co potom zbývá tím, jako jak ty procesy řešit? No obsadit do jednotlivých funkcí recyklované politiky. Lehce jsme je nechali někde vyšumět a takzvaně vyčáchnout někde takhle v pozadí, v postraní a až se všechno uklidní, všechny skandály a všechny kauzičky a všechno prostě vyprší a vyprchá, tak je zase vrátíme a recyklujeme zpátky do politiky. A najednou přijdou jako čerstvá voda a čerstvý vítr prostě do politiky a přinesou takzvaně nové myšlenky nebo staronové myšlenky a tak dále. Konec konců Ivan Langer teď měl rozhovor zrovna v médiích, nevím, co to bylo, asi Seznam zprávy nebo kde to měl, že říkal, že kritizoval, jak prostě Česká republika trpí pod jařmem Evropské unie a že ztrácí země svobodu. No a to je co? No to jsou slova, které říká kdo? No přece alternativa. A Ivan Langer je snad alternativa pro Boha? Ne, pouze používá fráze alternativy. A jak je to nebezpečné? Velmi nebezpečné přitáhnout potom lidi, kteří mu uvěří.
No, takže chápete, nemůžete volit podle toho, kdo co říká, ale musíte podle srdce, protože jedině to srdce vám řekne, jestli tohle to je dobrý, anebo jestli je to velký špatný. Jak říkala kdysi věštkyně Jolanda, velký špatný. No, tak aby ta politika, aby ten národ nebylo jedno velký špatný, tak lidi musí především volit srdcem. A ne každý to dovede, ne každý to umí, většina lidí volí nějakými úvahami a nějakou logikou plus minus, a nebo dokonce očima, což je úplně to nejhorší. No a potom to tak dopadá, jak to dopadá, ale to by bylo na jinou diskuzi, musíme se pustit do dalšího tématu, Vítku. Já nevím, jestli VK máš nějaké téma, které by dosahovalo toho časového úseku do 20. hodiny, protože už přece jenom nemáme příliš času, tak jestli ti něco napadá, co bychom mohli stručně okomentovat během dalších, já nevím, 7 minut, tak abychom příliš nepřetahovali. No, já bych ještě se vrátil k tomu Faltinkovi, protože takhle, tam jde vlastně o to, že on by měl, nebo policie si myslí, že on by měl být jako prostředníkem mezi šéfem českého Kapše, mezi Karlem Feixem a právě šéfem antimonopolního úřadu UOHS Petrem Ratajem. No, Rafajem, jo. A že on měl dělat prostředníka. A tam právě to bylo popsané, protože server Novinky uvedl vlastně nějaké ty podrobnosti z toho policejního spisu. A tam bylo vlastně uvedeno, že právě Faltýnek organizoval, jako dělal poslíčka mezi Feixem a Rafajem. To znamená, nejprve měl schůzku s Feixem, který ho zaúkoloval, co má říct, jak má působit a co má vyřídit Rafajovi. To znamená, oni měli schůzku 10. listopadu 2017, v 10 hodin měl Faltýnek a Karel Feix z Kapše schůzku v Holiday Inn a tam mu Feix z Kapše řekl, co by měl tedy Faltýnek říct potom Rafajovi. No a o hodinu později měli schůzku v hotelu Voroněž, kde se Faltýnek sešel s šéfem antimonopolního úřadu s Rafajem a řekl mu, hele, musíš ten tender na to elektronické mýto, musíš to zastavit nebo ho musíš zrušit, protože Kapš to chce, aby to bylo takhle. No a tohleto prý, tedy Novinky mají od toho zdroj, tohleto přímo je uvedeno v těch dokumentech policie. No a odkud oni to vzali? No to je jasný, je to získané z odposlechu. To znamená, pokud oni mají Faltýnka na odposlechu, kde tohleto říká, no tak to je korupce, to se nedá. To nedá takzvaně. To nedá. Prostě. Takže na koho je to namířené? No, samozřejmě na Babiše. Ale tohle to může být pouze vyjednávací artikl. Něco za něco. Protože ono zatím se zdá, jako, že to je pouze jakýsi nátlak na Andreje Babiše, aby byl poslušný. To znamená, aby proběhly někde nějaké procesy, které mají proběhnout. A je třeba ještě teď zjistit, které procesy to mají být. Protože zatím se ukazuje a poslední signály, vlastně, které z toho vyplývají a vycházejí, jsou, že obvinění se zřejmě dočkají právě šéf Kapše, to znamená Karel Feix, a šéf antimonopolního úřadu Rafaj. A o Faltýnkovi, který mezi nima tohleto celý zařídil, se tam jako zatím moc nemluví. Jo. A tohle to samozřejmě, to je jenom pro naivní lidi. Tam jde především o Faltýnka, tam nejde o nikoho vůbec jinýho. Tam jde právě o něj. A tohle to spíš vypadá na to, že tam byla asi, nastala tam nějaká dohoda. Nějaká hodně rychlá dohoda, protože tohleto, je to jasné, protože oni čekali na to, až Babiš bude pryč, až bude v cizině, a až nebude moci komunikovat s Faltýnkem jako nějak napřímo, až to nebude, jak se říká, aby nemohl prostě řídit noty. Takže až bude v Americe Babiš, tak aby oni mohli takzvaně zakleknout na Faltýnka.
No a zřejmě to nějak zafungovalo, protože najednou se ukazuje, jako, že je to všechno jako v klidu, zatím teda v klidu, zatím se to zdá, vypadá to tak, takže to, co jsi říkal minulý týden v pátek, Vítku, o té mafii a o tom prorůstání a v některých těch pořadech v té sérii o té mafii, který máš ten rozhlasový pořad nebo sérii pořadu, tak to pouze jakoby odhaluje to, co probíhá i na jiných úrovních. To znamená kšeftování s různými důkazy, které takzvaně nejsou zahájeny, když se udělají nějaké vstřícné kroky, které jsou třeba, aby byly učiněny. Když se učiní, tak oni toho člověka takzvaně nezahájí. To znamená, takový ten jejich newspeak, že jo, prostě, že to nebudou tlačit. Nebudou to tlačit do toho, aby někoho obvinili a tak dále, a tak dále. Zkrátka zahrajou to pod koberec a obviní jenom někoho nepotřebného, někoho, koho nahradí. Nějakého manažéra tamhle, nějakého úřadu, nebo nějakého šéfa nějaké firmy tamhle. To znamená, to jsou takzvané zbytné položky, oni tomu říkají. Ale politik, druhá hlava ve hnutí ANO, to je to hlavní. Tam to míří. Celá ta razie, celé to točo, to znamená v Brně na městském úřadu, teď přímo u Faltýnka doma v jeho vile, tohleto všechno, stovky policistů, obrovský manévry jako blázen, no a co kvůli nějakému šéfovi někde tam nějakého úřadu nebo co? Ne. To je všechno kvůli Babišovi a jeho pravé ruce Faltýnkovi. To znamená, že je to naprosto jasný. Zkrátka nikdo se nedostane k moci a neusedne k moci ten, kdo není pod zástěrou nebo pod čepcem. No a víte, pod čím je Andrej Babiš od předminulého týdne. To už přece víte, že on je pod čepcem, je pod halachou, no a zkrátka on si vybral stranu. A teď bude muset hodně, hodně dávat pozor, aby ho sionisti v Praze nesežrali. Bude muset dělat spoustu ústupků, bude muset pouštět do státních podniků hodně lidí, které by tam nechtěl vidět, bude muset dělat hodně vstřícných kroků, aby to s Faltýnkem bylo takzvaně pokryté, protože pokud oni na něho mají nějaké nahrávky, kde posouval korupční záležitosti od Fejkse k Rafajovi, tak mají Babiše pod palce. V tomto okamžiku a v této chvíli. Takže já bych to takhle uzavřel. Máme 20 hodin, dali bychom si jednu písničku, nějakou pětiminutovou, a potom bychom se pustili do další hodiny rozboru a analýz. Ano, a ještě budeme pokračovat v Jaroslavu Faltýnkovi, protože to je docela zajímavá osoba. My vám, milí posluchači, děkujeme za podporu, protože naše páteční pořady s panem VK mají už neuvěřitelných přes 17,500. Jsem se díval minulý pořad, ne minulý 1. března, ale toho 22. myslím února, nebo kdy to bylo, tak to mám 17,500. Ten minulý už se k tomu také blíží, což je nárůst asi o zhruba 5-6 tisíc, než bylo obvykle. Takže my vám děkujeme za podporu, budeme samozřejmě velmi rádi, když naše pořady budete sdílet na sociálních sítích a upozorňovat na nás i vaše další přátelé, kamarády, známé, kteří třeba přemýšlí trošku jinak, nebo kteří jsou přístupní i třeba nějakým jiným analýzám, rozborům, než těm pravdám, které jsou jim předkládány z takzvaného mainstreamu nebo korporátních médiích jako jediné analýzy těch vybraných a předem profiltrovaných expertů a taky odborníků a tak dále. Takže my jsme velmi rádi za vaši podporu a budeme rádi, když nás budete šířit i dále, stejně jako pořady naše, které jsme vysílali na svobodném vysílači ohledně mafie pod světí české politiky. To už má taky 16-17 tisíc, jsem se koukal. Takže děkujeme vám za podporu. Jedině na vás záleží, protože my v podstatě za to máme skoro nic. V podstatě jenom v rámci údržby toho serveru a na cestovné výlohy, kde točíme v terénu třeba rozhovory a tak dále. Takže to
v podstatě všechno mineme za měsíc, takže děkujeme ještě jednou za podporu a Jirko, dáme si tedy písničku a budeme potom pokračovat v Jaroslavu Faltýnkovi. Ano, jsem rád, že konečně se to povedlo písničku, spíš song, který mám připravený, akorát 5,5 minuty, takže s jinglem za 7 minut jsme zpátky v druhé prostřední části pořadu Hovory od Klábosnice s Vítkem a s panem VK. Takže zatím. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost? Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor z pravodejského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže po jednom megaluxusním songu mongolské skupiny The Who. Song se jmenoval Vlčí totem, Wolf totem, a to jenom mluvím pro lidi z archívu, aby si to dohledali. Luxusní song, pánové, slyšíme se? Ano, našimi hrdelnými hlasy se slyšíme. Teďka mi to poslední týden běhá v hlavě, musel jsem to pustit. Je to skvělý song, takže předávám slovo v druhé prostřední části. Takový středoazijský hrdelní hlasy, přesně, no, to je úžasný. A v tom videoklipu je nejhezčí na tom, že ten kytarista má na kytaře svastiky, takže je to opravdu symbol, který je rozšířen všude. Mongolská skupina The Who, H-U. Tak to je zajímavé, kam daleko až dosahují svastiky, VK, jsi tu taky? No, jsem tu. Jasně, tak my pojedeme dál, doufejme, že i v megaluxusním rozhovoru, který bude následovat. Já bych se ještě vrátil jenom pro připomenutí, my jsme totiž probírali manažera tuzemské pobočky rakouské firmy Kapsch, kterým je Karel Fakes, nikoli Fake, ale Fakes. A Kapsch dříve vybíral mýto na českých silnicích, to víme, přes 10 let a v dubnu 2018 ale o zakázku přišel, vystřídala ho společnost CzechToll ze skupiny PPF, nejbohatšího Čecha Petra Kellnera. To všechno víme, ale v rámci toho Jaroslava Faltýnka, u toho bych se zastavil, protože o Faltýnkovi bylo už dříve známo, že dohlížel na ministerstvo dopravy Dana Ťoka. Oba rezorty totiž obnáší vlivové pozice, operují s obrovskými balíky peněz a vyhlašují se tu velké státní zakázky. Co je ale zajímavé, že lidé z Faltýnkova prostějovského nebo olomouckého regionu, protože samozřejmě všichni, jak se znají, jak jsme to říkali, Jaroslav Faltýnek zná Radima Fialu z SPD, ti zase Ivana Langera, který se dostává v rámci regionální pobočky ODS do čela, kterého si zvolili v Olomouci, tak mu budou asi možná zase další lidé kreslit tykadla, kdo ví. A bude to soudit jeho manželka, která odsoudila pana Smetanu v roce 2010, to si pamatujeme. Ale lidé z toho Faltýnkova prostředí regionu se objevují na důležitých pozicích v rámci ministerstva dopravy. Olomoucký právník Milan Feranec, který byl do listopadu 2017 náměstkem ministra dopravy Dana Ťoka a nyní vlastně poslancem ANO 2011, tak on byl šéfem dozorčích rad tří státních drážních podniků. Předovský advokát Květoslav Hlína, to moc není velká Hlína tedy, byl angažován v několika státních nebo pražských městských dopravních firmách. Martin Gilar,
který byl v minulosti u Květoslava Hlíny advokátním koncipientem, tak řídí od roku 2016 pražský dopravní podnik. Tomáš Drmola, další prostějovský manažer, se stal náměstkem ředitele správy železniční dopravní cesty a prostějovský expolicista Pavel Neoral, tak ten zase šéfoval ve správě železničních dopravních cest bezpečnostnímu odboru. Prostě prostějovští a olomoučtí podnikatelé, advokáté a manažeři postupně obsazují vlivné státní pozice na dopravě. A výrazné spojení lze právě spatřovat v osobě Jaroslava Faltýnka. To je něco podobného, jako jsme probírali s tou Plzní, ať se jednalo o bývalého policejního prezidenta Jana Brázdu, ať se jednalo o Jiřího Pospíšila, ať se jednalo o Pavla Zemana, ať se jednalo o jeho asistenta nebo náměstka, nebo čím on byl, Karel Mikuláš, který byl dříve šéfem expozitury UOZ v Plzni. Karel Mikuláš potom přešel k Pavlu Zemanovi do Olomouce, protože Pavel Zeman ten taky začíná v Plzni, že jo, v podstatě kolébka je Plzeň. Samozřejmě nesmíme zapomenout na Milana Chovance a tak dále. Jo, když se podíváme i na ty lokality, tak je to docela zajímavé v rámci té politiky, kdo všechno se do té Prahy v podstatě jakoby dostává, jo, s těmi lidmi. Je to asi zajímavé, že? No to samozřejmě, protože tady ta mocenská propojení vždycky se točí okolo biznesu, točí se okolo peněz a pokud jsou propojena s politikou, tak to vytváří zkrátka onen takzvaně mocensko-politický mix, který je ovšem hodně výbušný a třeskavý a každý chybný krok sebou vezme spoustu hlav. To znamená, teď ty informace poslední z médií, český médií říkají, že v Brně v té kauze Kapsch bylo zatčeno, nebo obviněno 9 lidí z radnice, brněnské radnice, to je něco neuvěřit, 9 lidí, pro boha, to, jako kdyby to byl dům mafiánů, jo. To nějak působí. No tak Česko snese všecko, nebo v tomto případě spíš Morava snese všecko. Ale já si myslím, že to hlavní je, že voliči, občané nechávají těmto procesům volný průchod a nejenom volný průchod, ale aktivně se na těchto procesech podílí tím, jak volí. To znamená, to je jakési to ultimátní prohlášení v tom smyslu, že národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Já vím, že to je nepopulární a že mnoho lidí s tím bude nesouhlasit, ale zkrátka ti lidé by se tam nikdy nedostali do těch pozic, kdyby nebyly zvoleny ty parlamentní strany, které zvoleny byly. A ty kádry, které tam byly nasunuty, tak by tam nikdy nebyly, kdyby voliči volili tak trochu, alespoň trochu jinak. No a to znamená, je to objektivní proces. Pokud se na to budeme dívat z hlediska procesu, tak je to objektivní proces. To znamená cesta do, říkají ti lidé jadrní, cesta do sraček je přímo dolů. Jo, takhle natvrdo se to dá označit. Přímo dolů. A teď co s tím dělat? No, normálně už nic, jako samozřejmě u dospělého člověka už nějak. Ale změnou národního étosu, a ten vychází odkud, a už to víte, odkud to je, z rodiny. Proto na všechny ty dotazy odpovídám pořád stejně. Záchrana a ochrana prvního kruhu rodiny. Tam roste ta nová generace a tam je ten nový národ schovaný. V té rodině. Nový národ. Lepší národ. Nové Rusko je schováno v rodině. Nové Česko je schováno v rodině. Nové národní státy, ukotvené národně, jsou schované v každé jedné jednotlivé rodině, které potom všechny dohromady vytvoří ten nový národ. Potomci vzešlí z těch rodin, vytvoří nový národ. No a teď se podívejte, jací potomci vycházejí z dnešních rodin. Jaký národ chcete očekávat? LGBT, genderově neukotvené, nebo genderově neukotvená pohlaví, neutrální pohlaví, přešitá pohlaví, já se omlouvám za tady ty výrazy, ale jinak to nazvat neumím, zvláštní hodnoty, multikulty, plivání na pronárodní postoje
a různé znásilňování pro národních ideálů. Znásilňování. To znamená, Česko snese všecko, z vystupování EU se klidně po znásilnění stane reforma EU zevnitř. To je jako kdybyste šli, vzali byste pušku na záda a řekli byste, a já jdu bojovat proti nacismu za druhé světové války. A cestou najednou by se vaše myšlenka změnila, byla by znásilněná a vy byste vstoupil do SS a řekl byste, a já teď porazím nacismu s tím, že budu se snažit reformovat SS zevnitř. Co byste takovému člověku řekli? To nebudeme radši ani komentovat. No ale přesně, o tady to se snaží teď momentálně SPD. Proto já nepůjdu volit k evropským volbám, teď jenom říkám na margo toho, až se mě asi někdo bude ptát. Protože já nevěřím Evropské unii, já nechci, aby byl národ, aby nejenom Česká republika, ale Německo, žádná země, aby nebyla součástí tohoto globalistického paktu, toho globalistického celku, protože jeho cílem je likvidace národních států. A já přece nepůjdu volit organizaci, která usiluje o rozklad národních států a nebudu se přece snažit o její reformu. Nebo někdo snad chce říct, že SS bylo reformovatelné, nebo NSDAP bylo reformovatelné, a nebo snad někdo chce říct, že EU je reformovatelná. Víte, kdo založil EU? Lidé, kteří se opírají o Kalergiho odkaz. Vy snad chcete říct, že lze reformovat Kalergiho doktrínu? To mi chce říct pan Okamura, že chce Kalergiho doktrínu, on chce reformovat zevnitř paní Le Pen? To se chce nechat vysmát? Být za hlupáka naprostého idiota? Jediná cesta k záchraně SPD. Moje rada. Samozřejmě, že moji radu nemusí nikdo brát vůbec vážně, protože pan VK je ten, který je zlý, ten, který nepřeje SPD a tak dále a tak dále. Ale těch málo lidí, těch několik málo lidí v SPD, kteří tu stranu chtějí zachránit, tak teď mě by měli poslouchat. SPD se musí opřít o své národovce vevnitř, na jednotlivých městech, na jednotlivých obcích a musí se zbavit svého vedení, které bylo v Praze uneseno oligarchy a kmotry. Musíte se zbavit Fialy, musíte se zbavit všech Číšků a všech ostatních. A musíte donutit Okamuru, aby začal vás poslouchat ze zdola, ne vy jeho, ale on, aby vás poslouchal. Jedině tak bude SPD pro národně ukotvenou stranou. Já jsem říkal, že nechci do politiky. Někdy mám chuť založit stranu a převálcovat všechny tyhle ty rádoby alternativce, kteří parazitují na důvěře těch lidí, těch národovců tam dole. Ale tím bych zlikvidoval svoji rodinu, samozřejmě. Odstranili by mě, to je, protože už jsem tak hluboko, že nemůžu teď v téhle chvíli, už nemůžu. Ale tohle to je apel na lidi, nejenom v SPD, ale ve všech pronárodních stranách, aby si uvědomili, že se hraje o národ, o jeho přežití. A pokud si nechají svoji pronárodní stranu unést různými kmotry, různými oligarchy, různými kšeftmany, různými šíbry, tak to bude konec národa. Takže pokud někdo vyslyší tento můj apel, tak já budu strašně rád, protože ta šance už se nemusí opakovat. Strana jako SPD už se nikdy, nebo podobná strana už se nikdy nemusí dostat do parlamentu. Ještě je čas dupnout na brzdu a znovu tu stranu si vzít do svých rukou. Národovci, aby měli tu stranu zpátky ve svých rukou, pokud to ti SPDáci dole v jednotlivých regionech dokážou. Pokud se dokážou vzepřít té skupině lidí, kteří SPD v Praze unesli svým vlastním členům a voličům
v regionech. To je můj odkaz od pana VK, ode mě, vám, členům SPD. No, takže já bych tady to, teď uděláme předěl, ostrý předěl, tím jsme uzavřeli téma SPD, já jsem si vylil srdce a vrátíme se k jiným tématům. Já teď máme 2022, já ti předám slovo, Vítku, protože my jsme se úplně odchylili od tématu. Pustíme se do dalšího tématu, ale nevím teď do kterého, protože jsem úplně se mi teď ztratily myšlenky, jsem se úplně dostal někam jinam, takže já se omlouvám, ale vrátím ti slovo, Vítku. Já myslím, že bychom mohli pokračovat, protože mě to vnuklo nápad, jak jsi hovořil o těch generacích, tak možná takový apel na starší rodiče nebo i mladší rodiče, 30 a více, dejme tomu 25 i více, tak možná takový trend, který se nám rozrůstá, stále častěji si akademici ve Velké Británii, jsem se dočetl, kde si teď tento týden, stěžují na levicově naladěné studenty, kteří na ně ve jménu politické korektnosti vedou nejrůznější útoky. Je to cokoliv od anonymních pomluv na internetu s cílem poškodit jejich reputaci, těch profesorů na univerzitách, přes nějaké hanlivé nápisy na zdech univerzitních budov, až po vybrakované kabinety. Jde při tomu fenomén, který se za poslední roky rozšířil na univerzitách například v Německu, ve Velké Británii i ve Spojených státech amerických, speciálně tady v Kalifornii. Stojí za nimi malá, ale velmi hlasitá menšina studentů, kteří se prostě cítí dotčeni nebo uraženi názory svých profesorů. Prostě ty kampusy se stávají sterilními místy, kde jsou nežádoucí názory i v rámci autocenzury potlačované a tato generace studentů prostě přestává mít jakoukoliv možnost, aby konfrontovala svoje názory s těmi opačnými, s nimiž nesouhlasí. No a začínají o tom psát i německá média, například německý list Die Zeit mluví o nových radikálech, list Die Welt píše o diktatuře politické korektnosti a přesně tohle jsou ti mladí voliči Pirátů. Nová generace sebestředných úřvaných fracků, která za chvíli nebude váhat bonzovat i vlastní rodiče pro opačný názor. Asi nemusíme dlouho přemýšlet nad tím, kdy se tento fenomén přelije i do českých univerzit, pokud už to není. Ale pokud tohle prostě profesoři pěstují, dovolí, no tak studenti se jim potom takto po zásluze odmění. Co s tím naděláme? Ale dnes více než kdy jindy pozorujeme nahrazování takových těch tradičních hodnot přirozených člověku, jako je láska, zodpovědnost, spolupráce, tvořivost, se smyslem pro estetiku třeba, za nepřirozené hodnoty jako izolace, zejména ta síťová, že jo, izolace, egoismus, bezohlednost, já nevím, intelektuální lenost. Hlavně číst a přemýšlet, to jsme třeba měli možnost zaznamenat třeba i pod těmi články o SPD na Aeronetu, kdy lidé se domnívají, že Aeronet píše pouze proti SPD, pro boha. Na SPD jsme zveřejňovali třeba ohledně Lukáše Wagenknechta, který s ANO, hnutí ANO, přešel k Pirátům. Dělali jsme tam rozbor jeho firem, dělali jsme Praha sobě, sudeťácké hnutí pro sudeťácké hnutí. Pracovali jsme na ODS, co tam bylo. Jo, prostě dělali jsme mnoho, teď tam jsou dva články o Babišovi, pro boha, o ČSSD. Prostě namísto tvoření a invence prostě se tlačí pohodlný konzum a přitom se dává velký prostor brutalitě, nemravnosti, tak to je takové trošku přehnané slovo, jsme tady nevypadali jak nějaký staromilci, jo, ale prostě ve veřejných komunikačních kanálech, jo, když to vidíme, ty lidi se vyspídují prostě z nuly na sto, jo, hned jsou prostě chronicky agresivní, prostě hned z nuly na sto a v časech prostě přístupných i dětem. No a tato politika má prostě rozkladný vliv na vývoj osobnosti našich dětí. Jo, prostě bohužel to je všechno se vším. Jo, abych tady zase říkám, to jsou hodně abstraktní debaty. Pro mě já mám rád spíš takovou tu realistickou, jako abychom tady abstraktně nežvanili intelektuálně. Jo, ale v podstatě tohle jsou prostě ty věci, které se tady stávají. Lidé opravdu zapomínají na, já nevím, články, které se publikovaly před nějakým dvěma, třema měsíci. Jo. Já nevím, jestli se to věka tak nepřipadá nebo připadá. No, to je způsobené krátkodobou pamětí, protože lidé vlastně si pamatují věci jenom maximálně zhruba 72 hodin zpátky.
potom zapomínají více jak 95% všech informací, které načerpali v době před 72 hodinama. Zůstávají jenom velmi klíčové věci. Kdybych se vás zeptal, co bylo před 4 dny, já nevím, v 11 hodin 36 minut nebo dopoledne, tak budete přemýšlet a teď, pokud se to nekryje s nějakým datem, teda s nějakým úkonem, tak si nevzpomenete. Když se to kryje s nějakým pravidelným úkonem, jako je třeba oběd, tak řeknete, byli jsme na obědě. A když se zeptám, jaká byla polévka, no, tak už si většina lidí nevzpomene. Jo? Takhle funguje lidský mozek. Takže to nemáme zase jako lidem za zlé, jo, ale je to děsivé samozřejmě. No, protože dneska je vlastně nastavené tak, že většina lidí čerpá všechny informace do krátkodobé paměti. Ta frekvenční paměť, ta krátkodobá, 270 hodin a není tam takový ten mentální výcvik, kdy si zapamatujete a ukládáte si důležité informace do dlouhodobé paměti, v hlavě si ukládáte věci, zkrátka něco si přečtete a neprovedete mentální trénink, to znamená, že byste si přečetli článek, nějaký článek, na to ani kolikrát není čas, přečetli si ho, podívali se na souvislosti, dali si ho ve vyhledávači do záložek a potom se na něj podívali ještě jednou a znovu si ho přečetli ještě jednou. No a tím se vlastně imprintuje do dlouhodobé trvalé paměti, když si ho přečtete ještě jednou. A když ho máte v té záložce, můžete se k němu vrátit a máte to seřazené. Protože i grafické seřazení vlastně pomáhá si ukotvovat informace do paměti, to znamená dlouhodobě a potom lovit z paměti poznatky a informace. Je důležité, většina lidí na tom nemá samozřejmě nejenom koncepci, ale nemají na to ani čas, aby to vůbec něčím takovým se zabývali. Stačí se jenom podívat na ty statistiky, které mi ukazuje administrátor, kolik lidí stráví nad mými články. To je něco neuvěřitelného. Ten článek, moje články jsou v průměru tak nějakých 1500 až 2000 slov. To je velmi nadstandardní ve srovnání třeba s českým mainstreamem, který má okolo 200-300 slov. Tak já píšu obrovské rozsáhlé články, ale ten článek třeba se čte 15 minut. Jo. 15, normálně, i při rychlém čtení 15 minut. Ten skript, tam, ten skript, který je na stránkách, tak kontroluje rychlost scrollování stránky dolů. Jo, takže to u každé IP adresy je to vidět. Ta statistika to ukazuje. 97% lidí čte článek 3 minuty. 97,2%. To je teď poslední informace od administrátora. Proto já dělám tu věc, že tučně zvýrazňuji v článku ty nosné úsečné body. To jsou ty body, které lidi čtou. Ty tučně zvýrazněné. Tučně. Je jich tam vždycky tak 5, zhruba nebo 6 a tím to končí. Mě padlo, tak tam jenom maluj třeba sluníčko, hvězdičku, víš, aby to mělo jako, no, ale tak, jako, samozřejmě, jako dětičky ale, prostě trošku. Jako, jako. Takhle ne, to nejde tak dělat. Prostě já to píšu třeba pro, já nevím, pro zlomek lidí, kteří to potom přepošlou dál třeba někomu na e-mail, na tom e-mailu se k tomu někdo třeba vrátí po druhé, vrátí se k tomu po třetí a tak dále a tak dále. Nicméně v dnešní hektické době je to nastavené tak, že pokud nepíšete články, které mají, já nevím, 2 odstavce, tak nikdo si ho nepřečte až do konce. No a to je realita. A potom chcete někomu posouvat nějaké obsáhlé informace. To znamená, no, že já lidé raději poslouchají. Daleko více informací přijmou z mluveného slova než z písemného nebo zepsaného slova. To znamená, spoustu věcí, o kterých tady mluvíme v pořadech, tak já vůbec nikdy z toho ani články nedělám, na to nemám ani čas. A lidé si to pamatují třeba právě tady odtud z rádia, ale kdybych to dal do článku, tak jenom zlomek lidí
si to přebere a si to proberou, rozeberou si to mezi sebou. No je to samozřejmě úpadek, je to i daň za hektickou dobu. Dnešní doba je hektická, lidé nemají čas. A i když mají čas, tak všechno dělají rychle, protože mají v podvědomí, že není čas. Takže honem rychle, všechno, aby bylo prostě rychle přečíst a tak dále, a tak dále. Někdo si myslí, že čte poctivě celý článek, ale to není pravda, jenom lidé přelítávají prostě věty rychle, posunou věty, nedokážou si to všechno poskládat a tak dále, a tak dále, a tak dále, a já nevím, za 2 minuty jsou dole na konci článku a říkají si, už jsem si ho přečet. A potom, když se vede dole v diskuze nebo v komentářích, tak vidíte, že spousta lidí vůbec nic nepochopila. No a to jako na moji hlavu potom, jak já to mám řešit. Psát o tom znovu. A ještě znovu. A ještě jednou. A mluvit o tom ještě jednou na rádiu u tebe, tady Vítku. A... Takže to je, no takhle se dělá zpravodajství na alternativě. No. Takže a výsledek, no já jsem vždycky rád, když někdo třeba napíše e-mail a řekne, že třeba naše pořady nebo moje články někomu něco dali, nějakou informaci, je za to rád, tak toho si strašně moc cením a vážím, takže to jsem rád, ale samozřejmě nedělám z toho nějaké vývody, že já nevím, když máme prostě nějakou návštěvnost, tam je nějaký skoro 3 miliony za měsíc, tak že prostě najednou ovlivňujeme prostě nějaké množství, prostě nějakých 3 milionů lidí. To tak prostě zkrátka není, to tak nefunguje. Vůbec nejde ani o návštěvnost, to nemá ani společnost s návštěvností. Jde o to, kolik lidí ten článek si poctivě přečte a hlavně kolik lidí ten článek pochopí. To je, myslím si, největší kámen úrazu. A proto i mnoho informací já vůbec do článku nedávám, nechávám je až na tu knihu, která teda už snad bude brzy teď, já, protože zase nebyl čas, ještě tam něco chci ještě dokončit, ještě něco zase mi tam chybí, takže snad už bude brzy, ale každopádně to, že lidé třeba se na to dívají tak, že nová mládež nebo nová generace, která vyrůstá, tak je zkrátka vychována jinak. A to, že se takzvaně radikalizují levicově na univerzitách a tak dále, to je způsobené tím, že ty děti nebo ta mládež nerespektuje autority. To je ten hlavní důvod. No a kde se to naučili ty děti? Nebo respektive, kde se to nenaučili? Nebo kdo je to nenaučil? No, rodina je to nenaučila. A jak je to možné? No, protože rodina nemá čas na děti. A není tam respekt k rodičům, ani k prarodičům. Moderní doba vede k takzvané autovýchově. To znamená, tady máš počítač, tady máš, já nevím, nějaký ten tablet a tady si hraj někde nějaké hry nebo tady si pouštěj nějaká videa a neotravuj mě hlavně. Zalez si do pokoje a tam někde prostě dítě odložíte. Dřív to nebylo možné. Dřív dítě mělo sociální interakci. Já vím, že to zní odborně, ale sice sociální interakce znamená, že dítě vypadlo z baráku a šlo s kamarádama běhat někde v luftu, někde prostě po městě, nebo já vím, po vesnici, nebo někde na kolech a tak dále a tak dále. To já jsem právě myslel tu síťovou izolací, že prostě zavazle, no, jo, no. A maximálně to, na Facebooku. Dnes, v dnešní době, ty kontakty se udržují elektronicky na dálku v rámci informačních sítí. To znamená, on povídá si s kamarádem, ale ne face to face, ale jenom přes nějaké rozhraní, nebo na telefonu, nebo přes nějaký chat, nebo přes internet, nějakou aplikaci, nebo v nějaké počítačové hře, takzvané ty síťové hry. A takhle vlastně je člověk izolovaný. No a co to způsobuje? No, způsobuje to, že to dítě se nenaučí respektu k druhé osobě, živé osobě, a k interakci s touto osobou, živou osobou. Protože u toho dítěte se ty kognitivní procesy ukotvují, o tom jsme několikrát hovořili, někde zhruba nejpozději do toho věku zhruba 6 let.
Tam se utvářejí kognitivní procesy. To znamená, jakým způsobem člověk reaguje na podněty, to znamená kogneze. A to dítě musí reagovat, když je vystaveno nějakému podnětu. A když někde vidí člověka nebo je konfrontováno s člověkem a ta osoba má najednou jiný názor, tak ten jedinec neumí se s tou novou situací vyrovnat. On nikdy nebyl vystaven konfrontaci naživo s živou osobou. Jaká je jeho reakce? Kognitivní, jednoduchá, útok. To znamená, oni tomu říkají, že to je ta kognitivní reakce fight or flight. To znamená bojuj nebo uteč. A někteří lidé jdou od diskuze pryč, od konfrontace, utečou a řeknou, já se nebudu bavit, ale odejdou, neúčastní se diskuze. No a druhá skupina lidí, to je ten fight a začnou útočit. Nepřijmou cizí názor, ne, že by ho, jestli je správný nebo špatný, ale protože oni přece nepřijímají cizí názor. Bez ohledu na jeho validitu. Nepřijímají, protože jenom jejich názor je ten správný. Oni nikdy nebyli konfrontováni v rámci onoho dialogu s fyzickou osobou. To znamená, že ten model z té kybernetické roviny, to znamená, že já s někým komunikuji elektronicky, se nedokáže jakoby imprintovat do podvědomí toho vyrůstajícího člověka, znamená toho dítěte nebo toho, kdo je mládežník a tak dále a tak dále. To znamená, tady ty kognitivní funkce se nedokážou plně vyvinout. No, a to bychom zacházeli do odborných rovin, odborných témat, to v žádném případě nebudeme tady rozvíjet. Já ti předám slovo, Vítku, a pustíme se asi do dalšího tématu. Ono to je možná i ve třídách. Teď jsem zaznamenal zase nějaký projekt, radši ani nevím, jaká neziskovka to má realizovat. Mám takový pocit, že ISEC, myslím, že se to jmenuje, je to jinak, je to ISIC napsáno. A je to jakýsi mediátor proti konfliktů dětí ve třídě, že když někdo třeba nějaký dítě desetileté třeba vezme se šit, mrskne s ním o stůl anebo cokoliv, tak prostě kdyby se dostávali do nějaké, řekněme, roviny konfliktu, tak v tom okamžiku má nastoupit ten mediátor a ten má nějakým způsobem urovnat ty konflikty tak, aby se děti nehádaly. Ale to potom v podstatě rezultuje v takový stav, kdy děti sami nejsou schopné ani zvládat stres, takové ty, řekněme, menší dávky, podobně jako když se očkuje, očkovací dávka, nějaké sérum, když se očkuje, tak člověk dostane minimální, miniaturní mikrodávku té nemoci. No a podobně je to se stresem. Takové drobné stresové situace potom vyústňují v to, že pokud je člověk vychováván sterilně a nějakým způsobem uchraňován jako ve skleníku od různých stresových situací, ať je to třeba když zalže, tak přichází trest, nebo když si nesplní nějaké povinnosti, tak dostane trest, zase dvojnásobné povinnosti v rámci třeba domácího úkolu, to je teď jedno. Ale potom, když čteme, potom zaznamenáváme i různé sebevraždy na železnicích z rozchodu, kde prostě ti lidé nejsou schopní unést v 15, 16, 18 letech nějaký rozchod a hned kvůli tomu páchají sebevraždu. Jo, tak to je přesně ten výsledek toho, když jsou ti mladí lidé opravdu ochraňováni od toho stresu takovým způsobem, že potom do toho vstupují nějaké třetí subjekty, třetí strany, jakési autority, které mají urovnávat ty konflikty a tak dále. Je to i v rámci integrace, kdy ten asistent v podstatě odděluje to dítě od třídy, od kolektivu, v podstatě nikoli, aby se stmelovalo s tím kolektivem. A tam je třeba i takové mini stresové situace, jakože třeba nikoli přímo jako šikana, ale prostě hod mu někdo třeba něco řekne, něco ošklivého, anebo třeba si dají
nějakým způsobem se poperou, pokud samozřejmě není handicapované dítě a tak dále, jo, ale prostě tak mu řeknou, hele, ty prostě nechodíš, jo, prostě, nebo seš chromej a tak dál. Ano, je to ošklivé, ale prostě ten člověk se naučí vyrovnávat se se stresem, s těmi malými dávkami očkovacími, aby potom v dospělosti zvládal ty stresové situace, přesně o kterých hovoříš, v rámci konfrontace názoru, v rámci zaměstnání, autorit, nadřízených a tak dále a tak dále. To je v podstatě celý život. No určitě. Tohle to, jak jsi mluvil prostě o těch sebevraždách mladých lidí a tak dále, ta schopnost nevyrovnat se se základními stresovými situacemi v životě je vlastně způsobena tím, že ani v minulosti nebo v předchozí době nebyli vůbec vystaveni nutnosti vyrovnávat se s nějakými konfliktními situacemi. Ale ono to má hodně společného i vlastně s tím fenoménem takzvaných indigových dětí. To znamená, to je ta nová generace těch dětí, které se už po narození, no zhruba po roce 2000, ale i když oni říkají, že to začalo už někdy de facto v 90. letech, že se rodí děti, které jsou jinak geneticky jakoby nastavené, mají vyšší inteligenční rozhled, ale zároveň mají velmi rozšířené nedostatky schopnosti vyrovnávat se s takzvanými těmi podněty, které jsou primitivnější. Problém vyrovnat se s primitivním problémem. To jsem četl zrovna teď článek, že indigové děti mají problém vyrovnat se s emocionálními krizemi. To znamená, oni jsou malé, dokážou už, je jim 5 let a dokážou se bavit o politice. V 6 letech. Jo, normálně. Ty indigové děti. No, jasně. To je, no, jako na jedné straně je to okouzlující, ale na straně druhé to dítě, někdo mu rozšlape bábovičku a to dítě se nervově zhroutí. Přesně. No. Musí, okamžitě musí mít preskripci, musí dostat předepsaný Zoloft, jo, psychofarmakum a je na práškách u psychiatra. To dítě v 6-7 letech úplně se sesype. No a kde se to vzalo? No, to bude v té nové knize, mimochodem, i vlastně rozbor takzvaných indigových dětí, k čemu vlastně dochází na genetické úrovni, když se dnes vlastně rodí děti, jaké jsou změny například na krevním obrazu, jaké jsou změny na genetické úrovni. Bude, myslím, velmi zajímavé, že já se snažím to tam jako rozepisovat hodně do laické roviny, aby to všichni pochopili. Každopádně dochází ke změnám celé civilizace a není to náhodné, že se rodí děti, které mají neukotvené pohlaví, které mají neutrální, zohyzděné pohlaví, nevyvinuté pohlaví a tak dále. Jsou to určité procesy, které jsou v rámci takzvaného autoregulus mechanismu. No, to už o tom jsem taky psal. Každopádně asi musíme se posunout na nějaké další téma, protože tady tím jsme teď jako zaplácli hodně času. Máme 45, tak ještě do 15 minut, aby jsme stihli nějaké aspoň jedno téma, Vítku, takže jestli nějaké navrhneš. No, já právě teď maně přemýšlím, jaké téma bychom mohli navrhnout, protože tyto dvě události, jestli jedna o návštěvu Babiše ve Spojených státech nebo Jaroslava Faltinka, tu razy, která byla realizovaná, tak jsem projížděl třeba buletiny v rámci zpráv z České republiky. Nic mě neupoutalo natolik, abychom to zařadili do dnešního pořadu. Možná si třeba na tom jinak než já. No tak těch událostí bylo velmi mnoho. Já bych jenom tak maně se teď takové téma, které zrovna jako není úplně asi jako příjemné. Nicméně už i na mainstream se dostávají informace. Já o tom píšu v té nové knize v jedné kapitole, ale to se neposlouchá dobře. Každopádně v Rusku probíhá tak brutálně intenzivní islamizace ve velkých městech, zejména ve velkých městech, že je to až úplně dechberoucí. Teď byl zrovna článek na iDnes.cz, kde nezávisle na tom, co já píšu v knize, tak mě to překvapilo, že už se to dostává i na stránky mainstreamu. Nicméně ten nárůst a ta porodnost muslimů v Ruské federaci a ty dávky, které oni dostávají sociální,
tam o tom právě píšu. Mám tam i článek, překlad, nebo část článku překladu z ruských novin, kde se lidé stěžují, a to pozor, to je důležité, že muslimské etnikum, že muslimové mají určité výhody, benefitové výhody od ruského státu, které normální Rusové nemají. To znamená jakási pozitivní diskriminace ve prospěch muslimů v Rusku. A bylo to zavedeno za Vladimira Putina. Což dělá obrovský otazník nad úlohou Vladimira Putina. Proto já teď nechci nikomu bourat žádné vzdušné zámky, ale znovu. Zástěra, čepec. Tím je řečeno a dáno úplně vše. Proto já to nechci teď tady rozvíjet. By nebyli spolu hned okamžitě pjakinovci by se sesypali a z Levanetu by se sesypali na nás a všichni začali křičet, ale nemůžete zavírat oči před fakty. Ani pjakinovci, ani lidé, kteří zbožňují Vladimira Putina, zkrátka musíte brát fakta, jaká jsou. A Rusko se islamizuje takovým tempem jako žádná jiná země v Evropě. Mluvíme jenom o evropské části Ruska. To už vůbec nemluvíme o Zauralsku. Nemluvíme vůbec o Dálném východě Ruska. Vůbec ne. No, takže proto já mám tak obrovský strach o osud oné, můžeme říkat, křesťanské, když je to samozřejmě zprofanované, protože i Ježíš Kristus byl původem Žid, že samozřejmě. Ale když se nebudeme dívat na tělo Krista, ale budeme se dívat na vzkaz, který přinesl, to je důležité, protože jeho schránka nehraje roli. Tělesná schránka Krista nehraje naprosto žádnou roli. A to znamená, rodina, ten základ je úplně centrum všeho vesmíra. Rodina. A tohleto, když bude rozbito, když se do rodiny dostane tma, tak je konec civilizace. A oni to vědí. Když mluvím o ž a ž, tedy konkrétně. Oni to vidí moc dobře, co se stane, když se tma dostane úplně až do jádra, do rodiny. No a jaké procesy vidíte v rodinách? No děti nerespektují rodiče, hroutí se, když jsou konfrontováni, nebo konfrontovány, neúcta ke starším. Takže tyhle ty věci probíhají na úrovni rodin a někdo se potom diví, že někde potom v dospělosti, když vyrostou, že probíhá korupce, že probíhá migrace, že děti dospělé volají skoro policii na vlastní rodiče, že rodič někde něco řekl o migrantech a tak dále a tak dále. Takže přece ta rodina, to je ten základ. No a pokud probíhají takovéhle procesy a islamizace v rámci tak velké země, jako je Rusko, no tak někoho musí napadnout, minimálně já očekávám, že to někoho napadne, je, komu to vyhovuje a kdo ten proces řídí, kdo ho umožňuje. A odpovědět si na tuto otázku a přiznat si ji a dokonce si ji připustit, tu odpověď na otázku, má takovou kadenci, že byste se opravdu z toho zhroutili a ani nemusíte být indikové dítě. Jo. Ale zhroutili byste se z toho. Takže člověk potřebuje nějaké vzdušné zámky. Potřebuje nějaké iluze, nějaké představy a potřebuje naději, protože bez naděje se nedá žít. Mimochodem, naděje je nejdůležitějším ingredientem pro život. Kdybyste lidem vzali naději, tak se všichni pozabijí vlastní rukou. Nebudou mít smysl dál žít. Všichni by spáchali sebevraždu. To je zajímavé. Takový jednoduchý ingredient, jako je naděje. Že zítra bude líp. Jo, bude líp. No a proč myslíte, že Babiš si to dal do hesla jako slogan své strany? No protože zná tajemství řízení vyšších procesů. No samozřejmě, že ho to naučili, to je jisté.
hlavní ingredient naděje. Dejte naději a budete řídit celé národy. Stačí jenom jim dát naději. To je, to znají všichni politici, všichni diktátoři, všichni vládci, úspěšní vládci, dokonce i neúspěšní. Dát lidem naději je všechno, co to stojí. To je celá cena za politický úspěch. Naděje. Jenže slibem nezarmoutíš a naděje sama o sobě nestačí k naplnění těchto nadějí. A to je potom řekněme, tak nastavené, že lidé věří a věří a až do posledního dechu, než úplně vydechnou naposledy, tak věří a mají naději, že bude líp. No a ti, kteří opravdu chápou tyto procesy, tak ví, že aby bylo líp, musí proto něco udělat. A tím nejpevnějším atributem, který zajistí to, že skutečně bude líp, tak je ochrana vlastní rodiny. Že z té rodiny vyroste potomek, který ponese geny rodiny a bude je předávat dál a ty geny budou pronárodně ukotvené. To znamená, budou ukotvené takovým způsobem, aby struktura řízení celého světa byla založena na principu vnitřní kruh, rodina, vnější kruh, naše okolí a sídliště a vnější kruh, náš národ. A těm třem kruhům se říká Trinity, svatá trojice. Takže pokud někdy budete se ptát, proč svatá trojice, jaký je to symbol, jsou to tři kruhy života, zachování života, zachování národu. Tyto tři kruhy. Kruh rodiny, životního prostoru a národa. Nikde tam není nic o globalizaci v tomto konceptu. Nic tam nenajdete. To je umělá konstrukce globalizace. Ono se zdá, že je přirozená, ale není přirozená. Není přirozená ve chvíli, kdy musíte proti své vůli přijímat cizí migranty. Co je na tom přirozeného? No vůbec nic. Že musíte umožnit cizím armádám, aby operovali na vašem území a jezdili v různých dragonských jízdách. Co je na tom přirozeného? No vůbec nic. Že musíte jíst otrávené jídlo, které vám nutí Evropská unie a nesmíte ho kontrolovat, protože Brusel to nařídí, že nesmíte kontrolovat. Co je na tom přirozeného? No vůbec nic. A co je přirozeného na tom, že banky, od kterých si půjčujete, protože máte tak nízké mzdy, vyvádějí své zisky do zahraničí? Co je na tom přirozeného v globalizaci? Vůbec nic. Takže koncept Trinity, svaté trojice, o něch tří kruhů, je ten primární, který je vlastně ukotvený k ochraně a obraně Kristova konceptu. No a teď už zacházíme opravdu hodně daleko, už do té knihy velmi, velmi hluboko. Na to opravdu nemáme čas, máme 20:55. Já bych ti vrátil slovo, Vítku. Ty to nějak uzavřeš, nějak to ukončíš, dáš tomu nějaké myšlenky své vlastní a hned potom bychom si dali přestávku, já nevím, jednu písničku pětiminutovou a hned bychom se potom pustili do telefonických dotazů. Já bych VK možná navázal na tu islamizaci Ruska, jak jsi zmínil, to mě velmi zaujalo, ale v podstatě to můžeme vsadit do určitého rámce i v rámci muslimské komunity v České republice, která se nám zdá se radikalizuje, protože jak možná ví nebo nevíme, Leonid Kušnarenko, právník původem z Ukrajiny, kandidoval a taky byl zvolen jako šéf pražské muslimské obce. A on v podstatě je známý tím, že by chtěl dosáhnout toho, aby v Česku získali muslimští duchovní právo oddávat, což je neuvěřitelné, v podstatě prolomení v rámci právoplatného svazku, který je uzavírán podle české legislativy, tak oni chtějí mít svoje paralelní možnosti v rámci svateb. A oni chtějí i otevřít, nebo on chce otevřít i muslimské školy.
což je také v rámci vzdělávání naprosto neuvěřitelné, jo, v podstatě. Takže myslíš, VK, že to je nějaká zpráva, nad kterou bychom se už asi neměli podivovat, že muslimové začínají mít v České republice takovéto ambice? No, není to vůbec nic překvapivého, protože znovu je to onen nepřirozeně přirozený globalistický proces, který nemá nic společného s onou trojicí. A lidé ale umožňují tento proces, aby probíhal, protože je jim to jedno. Je to jako dáno, že někam jdete, někde něco vidíte a díváte se na to a říkáte si, je to něco nového, je to nějaká novinka. A pak si řeknete, no jo, vlastně, my jsme v Evropské unii, je to globalizace, takže když tady nakupujou do černých šatů od hlavy až k patě zabalené muslimky v supermarketu nějaký nákup, tak se na to už nedíváte jako na nějakou exotiku, i když ano, je to neobvyklé, ale zkrátka okamžitě vám vyskočí v podvědomí ta mantra, no jo, vlastně jsme v globalizaci, no jo, vlastně jsme v Evropské unii. To znamená, to je taková ta psychoreakce. Duše přijmutí reality v podstatě. Přijmutí reality a zdůvodnění a omluvení si sobě, že tak to zkrátka je a nic jiného si s tím dělat nedá. No a znovu říkám, je to dlouhodobý objektivní proces, protože kdyby lidé proti tomu něco chtěli dělat, tak by proti tomu už něco dávno udělali. Už dávno, ne před rokem, před dvěma, ale už před 30 lety. Když takzvaně padala železná opona, cinkalo se klíči na náměstích, tak si vzpomínáte určitě, jak všichni najednou chtěli rozhodovat o svém prostoru. A bylo to jenom na několik měsíců. Ten impuls se jmenoval Občanské fórum, kdy obyčejní lidé ze zdola chtěli rozhodovat o procesech v Československu a měnit své vnitřní procesy, všichni, bez ohledu na povolání a na věk a tak dále. To znamená rozhodovat o vlastním prostoru. To byl jediný okamžik, ze kterého měli že upřímný a obrovský a děsivý strach. Protože tohleto řízení, samozřejmě, že to dlouho nemohlo vydržet, ale tehdy lidé si chtěli vládnout sami, ale to dlouho nevydrželo, protože okamžitě začaly vznikat politicky ukotvené strany, kde se dostávali kádři k moci z různých prognostických ústavů a takzvaně předvyvolení a předvybraní, členové zednářských loží, členové Rotary klubu, členové Bohemian Grove, členové různých satanistických spolků. Pan Miroslav Dolejší měl dokonce jednu knihu, kde uváděl vlastně seznamy těch jednotlivých okultních klubů a okultních skupin, kteří byli už koncem 80. let předvybráni k tomu, aby po pádu, plánovaném pádu režimu převzali řízení a vytvořili to, co vlastně vidíme dnes. Každopádně v té době těsně po listopadu 89 zhruba do dubna roku 90 do května 90 tam byl takový ten velmi, velmi krátký prostor, kdy fungovalo Občanské fórum a na Slovensku to bylo Veřejnost proti násilí, myslím, se to jmenovalo VPN na Slovensku, nebo Veřejnost proti násilí, nebo takhle slovensky, jak doufám, že to říkám správně. A zkrátka, a to byly procesy, které vycházely úplně jako ze zdola, to znamená od obyčejných lidí. Tohle to, kdyby zůstalo, tak to by byla ta přímá demokracie toho nejlepšího typu. Jenže, jaká by to byla demokracie? No, dámy a pánové, to vás šokuje, ale to by byla demokracie komunistická. A jak? Jak je to možné? No, protože jaká vláda, nebo jak podle Kapitálu Karla Marxe měl vypadat komunismus?
No, že vládu věcí veřejných převezme lid ze zdola. Že všichni budou vládci sami sobě. To znamená, to by byla realizace pravého, čistého, puritního a současně utopického komunismu. To je paradox. Neuvěřitelný paradox. No, takže i do takovéhle souvislosti se dostáváme. Máme 9 hodin, 1 minutu po 9. Takže diskuzní, nebo ne diskuzní, ale analytickou část a část s povídáním bychom teď ukončili. Dali bychom si jednu přestávku, jednu písničku pětiminutovou a hned potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš, Vítku? Ano, ano, přesně tak, VK. Já bych jenom přihodil k tomu tvému závěrečné slovo, že ono vlastně není ani bez zajímavosti, že příprava na ten listopad 89 probíhala už vlastně o 2 roky dříve, kdy došlo jaksi k transformaci národních podniků na státní podniky. A to byla vlastně příprava na budoucí privatizaci, protože kdyby si ty podniky zachovaly titul národních podniků, no tak mnoho lidí by se mohlo začít ptát, proč národní podniky nepřejdou do rukou lidu a zaměstnanců, kteří tam pracují. A místo převodu podniků do vlastnictví lidu ty nejlukrativnější podniky získali zahraniční investoři ve spolupráci s lidmi od STB, kteří se stali přes noc vrcholovými manažery s vrcholovými platy a odměnami a tak dále. Prostě neoliberalismus nasunutý do České republiky zlikvidoval národní obranu, armádu, průmysl, infrastrukturu a tak dále, bychom mohli pokračovat dál a dál. To znamená, že ta příprava tady už v podstatě můžeme pozorovat i v těchto souvislostech, ale já myslím, že už bychom to asi neměli rozebírat dál, protože to bychom tady strávili dalších 10 minut a ukrajovali bychom posluchačům. Takže dáme, Jirko, tu písničku pětiminutovou a potom budeme se těšit na vaše telefonické dotazy. Třeba nám vnesete i nějaká další témata, která jsme zapomněli nebo která jsme nezmínili. Budeme jedině rádi. Hezký večer. Ano, ty jsi tady mluvil o nějakých těch souvislostech. 2 roky před 89 není nějaká jedna ta souvislost z října 87, kdy na západě byla ekonomická krize, dávám za sebe. A opět jedna kratší písnička, 4minutová s jinglem, to bude 5 minut a opět nebudeme zpívat česky, ale teď už budete rozumět. Takže za nějakých 5 minut jsme v poslední části otázky a odpovědi pana VK, prostor pro posluchače. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže vítejte do poslední části otevřené posluchačům. A já než ještě vyzkouším, jo, telefonní číslo jsem zapomněl říct, takže můžete volat na telefonní číslo 775 085 304 anebo na e-maily, prosím krátké, aby byl čas je přečíst, na e-mailovou adresu studio.klatovi@gmail.com. Já jenom vyzkouším, jestli se slyšíme, už volají posluchači, takže vezmu a poprosím, aby vydržel chviličku. Pánové, slyšíme se? Slyšíme se, ano. My jsme otevření jako naše politické strany a hnutí, ano, slyšíme se. A jinak jsem chtěl ještě podotknout, že písnička byla od Arci Čajka, český film, a nevím, jak ty, Vítku, tam u tebe, ty jsi blíž polských hranic, ale tady na západě jsem nevěděl, co znamená český film, a znamená to, když řekne Čech španělská vesnice ve stejném významu. A ještě než pustím prvního telefonícího, který trpělivě čeká, myslím, jo, čeká, tak ještě přečtu jednu krátkou
e-mail, který přišel před hodinou, abych měl vyřízenou korespondenci. Takže dobrý večer. Prosíme, aby do vysílání svobodného vysílače, kdy budou zváni lídři pronárodních stran, byla zařazena také Aliance národních sil a její nezávislý lídr pan Jiří Černohorský. Prosíme, aby tento vzkaz byl veřejně přečten. Děkujeme za ANS, Vladimíra Vítová, předsedkyně. Splněno. A teďka můžeme přejít... Já jenom jeden doplním. Jirka Černohorský samozřejmě u nás bude taky vystupovat. Já myslím, že u nás vystupuje, myslím, že s tebou, Jirko, že dokonce, takže to vůbec nebude žádný problém, určitě. Jsem dvakrát jsem ho asi měl, není problém zase. A já myslím, že on měl častě, no tak to určitě ho pozvej, pozveme ho určitě, Jirku. Takže posluchač nebo paní posluchačka, jste slyšet na telefonu, můžete mluvit? Dobrý večer, Marca, já poslouchám pana VK, děkuji za všechno. A chtěla jsem se zeptat, kde bude možný knížku sehnat od pana VK? No, já děkuju za dotaz. Já teď neslyšel, jestli otázka byla kdy nebo kde. Já odpovím na obojí, nebo aspoň na jedno. Kde bude to k dostání jenom online, tedy pokud já mám informace. Bude to teda samozřejmě v papírové podobě jako kniha, ale i v elektronické podobě, ale k objednání to bude jenom online na webových stránkách knihy ABB Adama Bartoše. Já tady teď nemám tu přímo webovou adresu toho... Takže už určitě víte, takže bude to jediné místo, kde to půjde koupit, protože jak jistě asi chápete, tak tady ta kniha nepůjde do distribuce běžných kamenných obchodů, co by asi někoho nejspíš zastřelili, nebo nevím. Takže bude to na knihy ABB, no a datum vám ještě neřeknu, protože jak už jsem zmínil, já tam ještě dopisuju jednu kapitolu, takovou trochu delší, takže... Doufám, že to bude teda, já vím, že to říkám už dlouho, ale doufejme, že do konce března, že možná by se to mohlo stihnout do konce března, no, takže určitě se dočkáte. Dobře, tak děkujeme, paní Marcelo, za váš pěkný večer. Mějte se krásně. Já jenom VK se tě zeptám, kolik zhruba počítáš, že to bude mít stránek, 200, 300? No, já jsem to ještě teď jako nepočítal, protože já to mám normálně, to jedu ve Wordu a tam jsem teď se nedíval, nějaký 294 asi tam je teď, nebo to. No, tak to bude masakr, až to budeme teda s Adamem načítat, pokud teda on bude chtít, tak to bude masakr, no, to je super. To ti děkujeme. Tak vezmeme dalšího telefonujícího. Jirko, máme? Zatím ne a já využiju jeden krátký písemný dotaz. Dobrý večer, opravdu moc vás prosím, to je pro mě, pardon, dotaz. Co nebo kdo a za jakým účelem způsobilo takzvaný Mandela efekt? Ptám se, protože bohužel vím s naprostou jistotou, že Mandela efekt je skutečný jev. Děkuji, s pozdravem, šťastný. Tak, VK, můžeš se zhostit tohoto zajímavého. No a slyšíme se? Ano, ano. No dobře, já teď ale nevím, jaký kauzy se to týká. To tak nevím, Mandela efekt, no, nevím, co to je. No, mě to nic neříká. Já vím teda, co to je butterfly efekt, ale Mandela efekt, to já se můžu podívat, no, můžu se podívat tady na internet, do naše ptávače. No, co to je, to opravdu... Nebyl Mandela jihoafrický prezident nějaký době? Mandela, no, jsem Mandela, jasně, ale... To byl samozřejmě, ale tohleto, tady už to vidím, false memory. Že to je Mandela efekt, má vztah nějaké falešné paměti. No tak to nevím teda, jako k čemu to teď je, jako to má souvislost. Já asi vím, co se pan posluchač ptá, on totiž myslí tím, že vlastně jsme něco zažili a pak, když se na to koukáme zpětně, tak si vlastně vytvoříme úplně jinou minulost, která vlastně v rozporu to, co jsme zažili. A to asi myslí pan posluchač tím Mandela efekt. No jasně, ale já teď jako nevím, jako jak mám na to reagovat, nebo jako jak se mám k tomu jako vyjádřit, nebo možná bychom zvolili nějaký aktuálnější dotaz, abychom tady neplácali.
Máme telefon? Ano, hned, super, takže jste hned ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý den. Tak, prosím, jste si vaše rád, protože to tam zpětně vás bíjí asi 10 minut, 10 vteřin zpátky a můžeme pokračovat. Můžete hovořit? Můžu hovořit? Dobře. Já bych měl otázku a vlastně takový náhled. Tak já začnu tu otázku. Kdo má zájem na islamizaci Ruska, když údajně za Putinem stojí a chaside? To byla otázka. A vlastně takový náhled je takový, že si osobně myslím, že ta diktatura ze strany eurofašistů a vůbec globalistů vůči vlasteneckým silám se bude stupňovat a nakonec aj všetky přeci tady budou muset skončit, včetně svobodného vysílača, a myslím si, že v takovém bodě už tady pomůže fakt jenom převrat a revoluce, klidně, kdyby to mělo být ve jménu vyvolání menšiny vůči většině. Národní menšiny, která bude národně uvědomělá a bude vůči té globalistické a vlastizrané verbeži. Děkuju, budu vás nadále poslouchat a věřím, že pravda a národ vítězí. Děkujeme, zřejmě Slovácka, nebo podle dialektu. Děkujeme za dotaz VK. No já děkuju za dotaz. No k tomu, té první otázce, kdo tady ten proces v Rusku řídí, no samozřejmě sionisté, protože migrace je sionistický proces. To je proces řízený domem Sion. No a kdo kontroluje zdroje v Rusku? No to jsou chasidé. To znamená nasunování islamizace do Ruska je procesem proti židům, s velkým že, proti chasidům. Jenže obětí budou Rusové. To je právě ten efekt války mezi že a že v tom mlýnském kamenu zůstane ruský národ, který bude rozemlet. Že a že. Jo? To znamená, oni mezi sebou se střetnou a územím bude království na severu, kde se tyto dvě království židů střetnou. Rusko. Je to konec konců i předpovězeno vlastně v Bibli. Takže, ale jak říkám, stejně jako v Praze, tak i v Rusku, musí oni mezi sebou spolupracovat, protože jinak není vyhnutí. To znamená, v rámci oněch struktur, stejně jako v Praze, se musí chasidé takzvaně střetávat a scházet a musí vyjednávat se sionisty, tak i v Rusku to probíhá. To znamená, že i tam musí být odsouhlaseny a musí být provedeny procesy, které jdou ve prospěch sionistů. To znamená, to nejde odpojit, protože mnoho lidí, kteří tam jsou, mají tak obrovskou moc, že kdyby procesy neprobíhaly, tak by tam došlo k jiným procesům a těm by nešlo zkrátka bránit. To znamená dohody. Dohodová politika. Pokud někdo nechce, aby nevypukla nebo nebyla indukována třeba občanská válka, nebo aby nebylo svržení, nebo povstání, nebo jiné procesy, tak oni mezi sebou zkrátka mají různé dohody o neútočení, neválčení do nějaké chvíle, do nějakého okamžiku, do nějaké situace. Takže to bylo na jinou diskuzi, ale samozřejmě, že islamizace je velký problém a oni si vynutili samozřejmě na vládě Vladimira Putina, že tam musí být nějaké procesy pro islamizaci. Proto i Putin byl donucen a musel postavit největší mešitu v Evropě, v Moskvě, a musel se poklonit a tak dále a tak dále. Bylo to vynuceno různé dohody a tak dále a tak dále, a i před patriarcha Kirill a tady ty další věci. Všechno jako vyvažování mezi silami v Rusku. Tam je to velmi komplikované. Vyvažování. To znamená, jako se vyvažuje z větší či menší úspěšnosti na českých televizích, tam už vůbec ne samozřejmě, ale proces vyvažování mezi nimi je velmi důležitým procesem jejich vztahu v rámci takzvané války mezi že a že. To by bylo na jinou diskuzi, a to ani teď nemáme čas. Dáme prostor dalším volícím. Ano, můžete mluvit? Halo, halo?
slyšíme. Dobrý večer, vítáme vás, můžete hovořit. No, dobrý večer. Tady Jiří, Praha Východ. Chce se zeptat, teďka to bude trošku odbočení. Tady blízko Kostelec nad Černými lesy má vzniknout z bývalý nemocnice bytovací centrum pro vlastně ty krimigranty, jak tady říkáte. Sbírají se na to podpisy, jsou tady petice, ale zdá se mi, že ty lidi o to moc nemají zájem, tak jsem chtěl říct, aby prostě se o tom trošku víc vědělo. Možná už nějakou informaci o tom máte, tady nevím. Jirko, prosím vás, zeptám se vás, je nějaký iniciátor, který zřídil toto centrum, respektive ubytovnu pro krimigranty právě v této nemocnici, nebo více už o tom něco více, kdo je vlastníkem, v podstatě zda je to stát nebo soukromý prostor, no, prostě něco více o tom? Já tam vlastně se teďka protestuje proti tomu, aby to převzalo ministerstvo vnitra. V té petici. Já jsem to posílal tady Vítkovi na, do zprávy na Facebooku, ale asi to nějakým způsobem nedorazilo, nebo... Ne, tak od vás jsem se dostal. Možná je to ve filtrovaných zprávách. Mně tady chodí i něco do jakoby spamových zpráv. Nevím proč teda na tom Facebooku. Možná je to tam, tak to se omlouvám. Každopádně budeme rádi, když nám poskytnete více informací, protože to je potřeba medializovat, tyhle ty věci. Kdokoliv, protože tam se opakuje scénář Králíků, mám takový pocit, kde tam šlo taky o ministerstvo vnitra, kompetence právě toho, kde nakonec se jim tedy podařilo tu ubytovnu nerealizovat v Králíkách. A tam možná je to něco podobného, je to zkouší u vás. Jo, přesně tak. Něco jsem slyšel o Benešově, tam snad to taky bylo zmaření, a nevím teďka jistě. Benešov tady blízko taky. Tak fajn, tak moc vám děkujeme, Jirko, za informace. Mějte se hezky. Není za co, no, snad nějakým způsobem ty lidi se trošku probudějí, protože zatím, když jsme to podepisovali, tak tam nebylo nic moc, tady je to asi ve třech trafikách a dost se, většinou se ty lidi k tomu staví dost laxně. No. Spíš mi připadá, jako kdyby tady žili samý sluníčka kolem. Tak když to člověk napíše... Tady. No, když se to napsali třeba na stránky Kostelce nad Černými lesy, tak tam to blokovali a označili nás prostě, že jakože roznášíme poplašnou zprávu a že to nemá nic společného s Kostelcem nad Černými lesy. No, nic společného, tak to už je prostě... Klasika, budete roznášet poplašnou zprávu do doby, než to realizují a potom už bude pozdě na to něco dělat. Klasický scénář. Dobře, moc vám děkujeme, Jirko, dáme prostor dalším. Mějte se hezky. Děkuji. Taky, nafem. VK, máš k tomu něco? V rámci i té laxnosti, to mě docela překvapuje, laxnosti lidí, což přímo není centrum Prahy. Mě to nepřekvapuje, protože lidi mají strach, že když připojí někam svůj podpis, takže se dostanou na seznam a když se to týká ministerstva vnitra, všichni jsou posraní až za uši. A opravdu, až za ušima jsou posraní. Jakmile tam je hlavička MVČR, tak všichni okamžitě stáhnou odsaz, zalezou a nikdo nepodepíše vůbec nic. To je ještě takový návyk z minulého režimu před rokem 89. Lidé se báli výkonných složek, vnitra, policie a tak dále a tak dále. To stále přetrvává. Jako jo, to je pořád v lidech, je to pořád zakódované. To bylo na jinou diskusi. Tak máme dalšího telefonujícího, Jirko? Ano, máme, takže můžete mluvit, jste slyšet? Ano, Lenka, dobrý večer. Já jsem jenom chtěla poprosit toho pána, co volal. On říkal, v Kostelci nad Černými lesy bývalá nemocnice, ale co já vím, tak tam žádná nemocnice není v Kostelci, tak jestli přímo v Kostelci, jestli by to mohl nějak specifikovat. Co já vím, tak tam je bývalý sanatorium, to je teda obrovský areál, kde byly krásný, nebo jsou krásné budovy, teda trošku už teďko schátralý, ale je to tam opravdu jako pěkný, v pěkném parku. Tak jestli myslel tam, já nevím. Slyšíte mě, halo? Ano, slyšíme vás, můžete položit dotaz. Já myslím, že jsou to detaily, jako jestli to je sanatorium. No tak to budou mít ty lidi teda radost, jsem to vedle bytovky hned a hraju si tam děti. No a teďko já jsem se chtěla zeptat, pane VK, vy jako říkáte, že prostě Česko snese všecko, jaký jsme tady,
jako hloupí, jak blbě volíme. No ale když vy jste volil, pokud vím, že do parlamentních voleb Já jsem neříkal, že blbě volí. Pozor, to mi nevsouvejte mi tady ty věci. Já jsem říkal, že lidé si volí to, co mají. To jsem říkal. Já jsem neříkal, že volí blbě nebo hloupě. Ale zkrátka, zvolený elektorát je obrazem lidu a to mě trápí. Ale to není to, že by to bylo blbé nebo že někdo je blbý. To je zkrátka objektivní proces. Já vám řeknu, když budete mít, já nevím, skupinu lidí a v té skupině lidí se rozhodnou, že zruší dovolenou pro zaměstnance v daném sektoru, v daném segmentu, no tak to bude blbé, že? Samozřejmě, protože když někomu zruší dovolenou a nárok na dovolenou, tak to bude blbé. No jo, ale když se na tom shodne většina těch lidí, je to možné označit za blbé, nebo že oni jsou blbí? Ne. V tom okamžiku se z toho stává objektivní proces. Už to není možné nálepkovat hodnotovým atributem. Už to není možné. Už to nemůžete tomu říkat blbé. Je to zkrátka objektivní stav. A to je to děsivé a tragické na situaci, kdy lidé zcela objektivně volí procesy a volí kádry a volí politiky, kteří vedou zemi k těm procesům a k těm důsledkům, které momentálně teď zažíváme, no samozřejmě nejenom vy v České republice, ale v celé Evropě. Takhle to bylo myšleno. Jo, tak jenom na vysvětlení. No ale my za to nemůžeme, podívejte se, vy jste volil komunisty a jak jste spokojen. Lenko, prosím vás. Počkej, Véka, zkus nejdřív nechat domluvit paní Lenku, ona vnese dotaz, položí to, jako potom já jsem se chtěla zeptat, jako jak jste spokojen s těmi procesy, kam nás teďko třeba vede současná vláda, kterou podporuje KSČ, jo, a potom ještě otázku, vy jste říkal, že nepůjdete volit do voleb. Myslím si, že jste dal teďko hodně lidem příklad, protože si myslím, že plno lidí prostě jako vás ten příklad vidí ve vás. A myslíte si, že je lepší k těm volbám nejít, než tam jít a volit třeba to SPD, který jako úplně all right není, ale která strana je, ale je to nejlepší snad, co tady může být. Tak jestli si myslíte, že je lepší tam nejít, než volit to SPD. A jestli si skutečně myslíte, že ta blokační třetina, nebo kolik to je, kolik, co oni chtějí tam vytvořit, ten blok národních stran, že by tam skutečně nemohli zablokovat. Já neříkám zrušit Unii nebo reformovat, ale zablokovat aspoň nějaký negativní procesy, které by v té Unii jinak jako mohly projít hladce. Tak to je všechno. Jdu poslouchat. Děkuju. Děkujeme, paní Lenko, mějte se krásně. Tak, VK. Za dotaz. Já jsem velmi opravdu vždycky rozčílený, když prostě lidem se věší bulíky na nos. Tohle to je další lež zase z vedení SPD, já to nebudu komentovat. Žádná blokační třetina v Evropském parlamentu neexistuje. Ta takzvaná blokační třetina se týká takzvaných ústavních zákonů a zákonů Evropské unie, které musí být schváleny dvoutřetinovou většinou, tam je to takzvané blokační kvórum, ale prosím vás, Evropský parlament je pouze poradní orgán. Veškerou moc drží Evropská komise, která je nikým nevolené těleso. To je exekutivní orgán. Zákony, takzvané přijímané zákony. Kdo podává návrhy na zákony? Evropská komise. To znamená, znovu, já jsem to přirovnával ke skupině nebo k organizaci SS, přirovnával jsem to k NSDAP. Znovu, pokud víte, že nějaká struktura škodí národním tezím a Evropská unie vznikla na základě takzvané Kalergio myšlenky, multikulturalismu, tak taková myšlenka je nereformovatelná. A je-li něco nereformovatelného, nemůžete přece kandidovat do jejich struktur, pro Boha. Ne? No samozřejmě můžete, já vám to zakazovat nebudu, ale já rozhodně nemůžu volit takovou skupinu. Něco, co je nereformovatelné, něco, co je založeno na Kalergio tezích, pro Boha.
jak může pro národní strana kandidovat do něčeho, co je založeno na Kalergiho doktríně? Oni se úplně zbláznili v SPD, nebo se zbláznili, nebo Le Penová se zbláznila, nebo Geert Wilders se zbláznil. V prosinci 2017 v Praze něco jim namíchali do nápoju. A potom se divíte, že dochází ke Gleichschaltungu všech stran, které se kdysi definovaly jako alternativní. Tak ale třeba tam kandiduje postoje. Adam Bartoš, národní demokracie nemůže přece prohlásit. No, proto i právě proto nejmenuji. Jo? Právě proto i nejmenuji a nevyjadřuji se k konkrétním jménům. Jo? Právě i proto. Proto jsem říkal, že a proto i ten vzkaz, který jsem vlastně vyslal směrem ke SPD, je jakýsi, nebo leží v jakési univerzální rovině, to znamená, musíte vědět, co vaše politické kroky, jaké důsledky z těch politických kroků budou vycházet. A jenom jedna kontrolní otázka, která je velmi důležitá, se omlouvám, máme na telefonu určitě dalšího volajícího, ale tohle to musím říct. Určitě jste viděli, zatím tedy z Evropské unie, i když to není oficiální, vystoupila jenom jedna jediná země. Velká Británie 23. června 2016 Britové si odhlasovali Brexit. Já se zeptám, ten Brexit byl odhlasovaný v Evropském parlamentu? Ne. Museli si ho odhlasovat občané Velké Británie doma. A co udělali, nebo čím se zasloužili jako poslanci nebo alternativci britští v Evropském parlamentu? No, dámy a pánové, vůbec ničím. Protože ten proces musel vyjít ze zdola, musel vyjít z Velké Británie. A teď chce jako SPD říkat, že oni budou dělat revoluce a vystupování a Chexit z Evropské unie, když Britové ukázali, že se to dělá úplně jinak? Nevěřte falešným prorokům, nevěřte mesiášům. Takhle se nedělá alternativa. Nesmí se lidem lhát, musí se jim říct, tak, jak probíhají procesy, natvrdo. I když to nezní příjemně. Vystoupit z EU se dá pouze prací ze zdola v národě. Ne v globalistickém slepenci, který je založený na Kalergiho doktríně. Tohle to si někdo může dát za rámeček, někdo si to může vytisknout, protože to je koncept a to je zásada, přes kterou naprosto nejede systémový vlak. Ne nějaké osobní přesvědčení, ale systémový vlak. Je to nerealizovatelné. A jestliže někdo kandiduje, chápete, musíte se vždycky na to dívat v tom smyslu, že jsou určité koncepty, které jsou realizovatelné a které realizovatelné nejsou. Ruku na srdce. Můžete změnit Evropskou unii, která byla vyrobena a vytvořena na základě Kalergiho doktríny s cílem zničit hranice a národní země. Pokud je někdo tak naivní a myslí si, že je možné reformovat nereformovatelné, tak prosím pěkně, ale bude se to odehrávat samozřejmě bez země. Tak máme dalšího telefonujícího, Jirko. Ano, další posluchač jste slyšet, nebo posluchačka? Zdravím, telefon do agent David, zdravím pana Vítka, zdravím pana VK, zdravím vás všechny posluchače. Mám takový dotaz na pana VK ohledně Brexitu, protože jak jsem se volal před 14 dnama, tak tam to vypadalo vlastně po té dohodě srpsané mezi Německem a Francií, že vlastně Anglii odsunou na úplně vedlejší koli, a to i kdyby se vrátila zpátky, to je jasný, jako to už nebudou mít takové řídící procesy nebo možnosti řídit tu Evropskou unii. A napadla mě jedna věc třeba s tím, že vlastně hodně firem v Anglii, a to mám zprávy, propouští lidi nebo vyhrožuje, jestli to třeba není i zastěrka, řekněme, ekonomických problémů Anglie, protože ona zase se tak nemůže říct, že by jela jak nahoru ekonomicky tím, že tím Brexitem se vlastně zamaskují určité věci. Jak se říká, to, co nemáme vidět,
Ano, přede to na Brexit samozřejmě. A ty firmy, které by stejně propustili lidi, kdyby ten Brexit nebyl, tak se na to prostě ta vláda, jo, ti nahoře vymluví a řeknou ho, sorry, jako Brexit. Děkuji, budu poslouchat. A schválám. Tak mějte se hezky, Davide, tak VK. No jistě, je to jedna z možností, ale to, že momentálně jsou takové problémy s Brexitem, tak jenom právě kvůli tomu, že ve skutečnosti nikdo z těch politiků, kteří jsou v parlamentu, tak nestojí o skutečný Brexit ve smyslu toho, aby došlo ke ztrátě veškerých vztahů, které jsou založeny nebo byly založeny v rámci globalizace, ze kterých profitují, ať už jsou to lejbristé, nebo jsou to konzervativci. Obě dvě největší partaje v britském parlamentu profitují různými způsoby a různými cestami z globalizace a kdyby oni chtěli vystoupit z Evropské unie, tak už by to udělali dávno. Ty blokace a ty roztržky, které jsou v britském parlamentu, jsou způsobené jenom tím, že nikdo z nich nechce ustoupit ze svých principů, ze svých zásad, protože jsou nepřekročitelné, to znamená svrchovanost Británie, že by pokračoval Schengen na hranici mezi Alstrem a Irskem je nepřijatelné pro konzervativce nebo pro značnou část konzervativců a stejně tak pro lejbristy je nepřijatelné, aby došlo k tvrdému Brexitu, protože by došlo ke ztrátě pracovních míst, došlo by k poškození britského exportu a tak dále a tak dále. Takže tohleto je proces, který je objektivní a když dochází k situaci, že by obě dvě strany ztratily, tak ve skutečnosti si řeknou, bude lepší nechat takzvaně status quo. Tohle to je výsledek, který teď momentálně zažíváme. No, takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Ano, čeká na telefonu, takže teďka odmutuju, můžete mluvit. No, dobrý večer, přeju všem. A já bych se chtěl zeptat, v minulém pořadu zazněl dotaz na pana Véka, že je rozjetá akce Voltaren, jo, jestli by to mohl okomentovat, co si o tom myslí, mělo by to být zaměřený na SPD a pan Véka to nějak přešel, to by byl jeden můj dotaz a potom ještě druhý dotaz. Já bych se ho chtěl zeptat, kam odešli pracovat bývalí agenti kontrarozvědky vojenský, po převratu v roce 89, tak do jakých sfér potom se uvrhli jako pro koho pracovat, tak jestli by to mohl komentovat, popřípadně kam se odstěhovali, to by mě taky docela zajímalo. Jo, tak čekám, jestli můžu komentovat teda. Tak zdravím vás, Tomáši, tak VK. No, děkuju za dotaz. Tak první, jako já nevím, teda teď to mě, první otázka mě zarazila, jako Voltaren, to nevím, co to je. Voltaren, to má být krycí název akce, která má být v rámci rozpracování, zahájení a vytěžování Tomio Okamury, respektive SPD, s cílem rozvracení v podstatě nějakých procesů infiltrace, rozeštvávání, rozleptávání, rozkližování. Prostě jaké ty klasické procesy, které se dějí ve stranách, tak má to být nějaká podobná akce zahájená kontrarozvědkou. Aha, jasně. No a to jako, to má být jako úmyslně nějak jako dělaný? Mně to připadá, že SPD si to dělá dobrovolně, ne? Nebo dobrovolně, ne, dobrovolně. Oni si to dělají tak, že Tomio Okamura se obklopil lidmi a ti lidé, kterými on se obklopil, tak ti provádějí ty rozvraty. Ruší celé krajské regionální buňky. Regionální. Královéhradecko, Moravskoslezský kraj. A to nedělají nějaký agenti, nějaké rozvědky. To dělají pánové Filip, Čížek, a ještě, no, ne, pan Šmucer, pan Čížek a pan Fiala. Tihle tři. Nebo a i společně s tím jeho kamarou, který jako jim podléhá, slabý kus a tak dále, to bylo na jinou diskuzi. Takže já tam nikdy nevidím žádné agenty. Nebo jedině tady, že by někdo považoval tady ty zmíněné tři pány za nějaké agenty. A mně to nepřipadá, že by byli agenti nějaké rozvědky. To se dělá prostě SPD sama. A ne, jako, znovu, to prostě, tohleto je naprosto jasné, to je flagrantní a jako, a proč?
A kdo za to stojí? No a co? A znova, že pan Volný, že vyzval Tomia Okamuru, že bude proti němu kandidovat. No a hned poté přišlo zrušení celé regionálního krajské buňky MSK. Hned potom. Jako by měl někdo strach, že v Lubomíru Volném vyrůstá příliš velký kádr a hrozba pro Tomia Okamuru? Nebo jak to má být tlumočeno? Chápete? Takovéhle procesy. A to je přece normální, ne? Že vyrůstají nové kádry v každé straně. Když jeden kádr už třeba, já nevím, není tak silný, nebo třeba udělal nějaké chyby, no tak přijde oponent, přijde výzva. To je součást demokratických procesů, ale no tak když probíhají tyhle ty procesy, jako je rozpouštění buněk a potom znovu přijímání starých členů, ale jejich kádrování a kdo je nepohodlný, tak už není do nové buňky přijat a tak dále a tak dále. Vždyť nebudeme vůbec řešit to. Zkusme tak další dotaz, abychom tomu nevěděli. Zkusíme další dotaz, no, takže koho máme dalšího? Takže můžete mluvit, jste odmutován, odmutována. Dobrý večer, tu je Peter z Kolorada. Já mám na otázku na vás, paní. Poznáte taký zákon, sa to volá Noah Hyde Law. Je to jedno slovo, je Noah Hyde Law. A čeho se ten zákon má týkat? No, prešlo to v Amerike v roku 1991. Každý rok to americký prezident podpisuje 28. marca. A týka sa to, akože v podstate je to už ako uzákonné v Amerike, že budú sekať hlavy kresťanom. Ale to rozumíte, to musíte sa na to poriadne pozrieť. A je to na YouTube, keď si dáte Noah Hyde Law, tak vám tam vyjde pár vecí o tom. O tom by bolo veľce dobre udelať reláciu, pretože oni to chcú implementovať po celom svete. V Európe a tak. Že treba sa takémuto niečo brániť. Tak, ďakujem Peter za váš dotaz. PK, ja som o tom nikdy neslyšel, to připadá hodne přitažené za vlasy, nevím. Ne, ja... Výborné, o tom je tá relácia. Že nemôžu sa jako k tomu vyjádřit, nevím. Ďakujem, nezlobte sa. Tak, mějte se krásně, tak počkáme na další telefonický dotaz, který doufejme, že přijde za nedlouho, abychom mohli reagovat na další dotazy v případě, pokud nemáme třeba nějaký písemný dotaz, Jirko. No ono to je trošku těžký, že tady je... Tak už to zvoní, takže rovno do vysílání. Super. Takže jste slyšet. Jste slyšet, můžete mluvit. Dobrý večer, můžete hovořit, svobodný vysílač. Můžu teda mluvit, tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Týká se to teda válečných reparací Němců vůči nám. Já jsem nedávno četl jeden takový blog, že Němci nám údajně dluží na válečných reparacích 10 bilionů korun. Jestli to teda může být pravda, jo? Jestli to není nějaká kachna, nevím. Tak jsem se chtěl na to zeptat pana VK, jestli o tom třeba něco neví. Děkuju. Děkujeme, mějte se hezky, děkujeme za zavolání. Tady s těma reparacema je to tak, že veškeré česká strana nebo Česká republika se vzdala veškerých nároků na finanční reparace. V roce 1997 podpisem Česko-Německé deklarace, kdy se zřekla všech nároků na reparační tituly po roce 1945. Tím je to uzavřené. Tak, to byl stručná odpověď. Máme dalšího telefonujícího. Jasný, dneska mám perfektní test kabelu, který jsem vyrobil, takže jste slyšet. Haló? Ano, dobrý večer, svobodný vysílač, můžete pokládat váš dotaz. Dobrý večer, tady je posluchač z Moravy. Já zdravím svobodný vysílač a chtěl bych vznést dotaz... Respektive, než dnes dotaz, tak bych chtěl dát kladné hodnocení z mé strany panu Vítkovi, protože má opravdu pro národní drive, ze kterého bychom si mohli vzít tady všichni příklad. To máme pro národní smýšlení. O tom bych rád poděkoval panu VK, protože to je skutečný profesionál v oboru a dává nám jako velice odborný a fundovaný informace.
A rád bych se zeptal na dvě věci. Za prvé, jestli je možné náš národ nebyli posluchače vzdělávat v rámci koncepce sociálního, koncepce sociální bezpečnosti, cíleně a řízeně, nebo něco v tom slova smyslu, tak abychom se mohli právě v tom rodinném kruhu v rámci rodiny lépe bránit tady od spodu, směrem nahoru. A další otázka je, zda je možné vůbec, a to je taky na pana Veka samozřejmě, zda je vůbec možné proti těm Židům, protože jsou to zřejmě evidentně profesionálové v oboru ti Židi, tak zda je vůbec proti ním možná nějaká relevantní obrana a na jaké kromrodinné úrovni, jestli třeba meditace, modlitba, já nevím, nějaký taky oni mají projektory svoje, tak co my můžeme třeba tady s tímto dělat, jakoby nám pan VK může jakoby odborněji na tohle téma odpovědět. To je můj dotaz. Děkujeme, zdravíme na Moravu a moc vám děkujeme za vaše slova uznání. Velmi nás to těší a zavazuje to ještě k naší větší práci, úsilí, které musíme vykonávat. Tak mějte se moc hezky, zdravíme na Moravu a VK. No, já také děkuji také za slovo uznání. No, co se týče KSB, tak koncepce sociální bezpečnosti je přesně o tom, o čem jsem hovořil asi před hodinou. Je to o čtení tlustých knih. A když jsem říkal, jakým způsobem dneska lidé čtou moje články, které zdaleka nejsou tak tučné jako tlusté knihy KSB, tak jsem skeptický. Takhle to řeknu. Takhle to shrnu a nebudu to nějak rozmazávat. No a co se týče toho druhého dotazu, na který jsem mezi tím zapomněl, Vítku. Jakými prostředky můžeme, protože oni Židé jsou profesionálové v oboru, jakými prostředky můžeme proti ním bojovat? Co se týče jejich, tak jednoduše nepřijímat jejich ryty, nepřijímat jejich zástěry a nenasazovat si jejich čepce. To je všechno, co stačí k tomu, abyste si zachovali svoji integritu. A je to velmi těžké, protože pod těmi čepci, pod těmi zástěrami i za těmi ryty je schovaná moc a peníze. Jakmile konfrontujete jakéhokoliv gojima, jakéhokoliv goje s přístupem k moci nebo k penězům, tak je těžké pro ně odolat čepci nebo zástěře. To je takhle jednoduše to funguje. Takhle jednoduchým způsobem. Proto oni mají tak obrovskou moc, proti které se tak těžko bojuje. A tím je dáno úplně vše. Tak, máme dalšího telefonujícího? Samozřejmě máme a jste slyšet do vysílání teď. Dobrý večer, Václav z Plzně. Já bych jenom tak nějak se pozeptal. Teda takhle. V první řadě vás všechny pozdravuju, všechny z těchto vysílání, všechny ty redaktory a všechny, kteří nám to zabezpečují ty zkušenosti a podobně. Ale mám takové pochybnosti některých informací pana VK, který je velice, velice má dobrý informace, ale vždycky před nějakými volbama se absolutně vymezí proti SPD. Je to jediná strana, která tady to... A jestli někdo říká, ať je to pan Hlávka, nebo kdokoliv jiný, že k volbám se nemá chodit, tak je podle mě někde úplně jinde, než normální lidi. Protože když tam nepůjdeme, my půjdou tam jiní. Kdyby nám přišlo pár rodinných příslušníků, tak jsme úplně někde jinde. A my budeme sedět doma a budeme říkat, asi jako v té Venezuele, když nemohl teda vyhrát volby, tak nešli k volbám a pak převzal moc jinak, jiným způsobem. Takže já s panem VK to v tom absolutně nesouhlasím a myslím si, že ciziny se dobře radí. Dobře radí,
dobře se kritizuje, kolik lidí tam odešlo, za jaký peníze, ale proč on odešel a proč tam teda, tam odsad nám radí, to je to samé, jako když nám bude radit Trump za velkou louží. Díky, na shledanou. Děkujeme, zdravíme vás do Plzně. Já jenom podotknu, že my tady na Svobodném vysílači vyznáváme pluralitu názorů a já s Pavlem Hlávkou nesouhlasím, vedu s ním i spory v tomto ohledu, že k volbám se naopak má chodit, takže já jsem naprosto opačného názoru. Přesně tak, protože když tam nepůjdeme my, převezmou vládu přesně ti sluníčkáři v podstatě v rámci jiné názorové platformy, kterou nevyznáváme, a s ohledem na pana VK si jenom dovolím stručnou poznámku, že teď třeba ve dvou článcích se vymezil proti Andreji Babišovi a máme tady i spoustu dalších článků, bude o Pirátech, o ČSSD a tak dále, takže těch vymezení tady bude spousty, můžete potom vybírat a kritizovat, proti komu vlastně se VK vymezuje. VK, proti komu se vlastně vymezuješ před volbama? No, já bych chtěl říct, že to rejpnutí do toho, že jsem v cizině, mě tedy hodně tedy jako urazilo, protože chcete snad říct, že Karel Kryl nebyl národovec, který tady žil v Mnichově dlouhá desetiletí? Co to má znamenat? To jako znamená, že jako kádrujete lidi podle toho, kde žijí, tak jestli někdo je v cizině, je v exilu, jako já jsem v exilu, jako disident, jsem musel s rodinou odejít kvůli mafii z České republiky, která ohrožovala moji rodinu. Režimní mafii. No, však víte, jak o tom hovořil minulý týden. To je přesně případ mé rodiny. Takže váš dotaz. Když vidím procesy v SPD, které vidím, tak zkrátka na to reaguju nějakým způsobem a tak, jak to cítím. A to, že je to přesně před volbama, že přicházejí nějaké informace, no, to snad dělám já, to je snad můj problém. Pokud jde o rok 2017, byla to kauza, kterou odstartovala SPD vyloučením pana Kopala těsně před volbami na základě článku iDNES.cz. Já o tom pouze napsal. A pokud jde o poslední články teď tady z toho týdne, to jsem opět neodstartoval já, ale jistý Lubomír Volný, člen a šéf Buňky, nebo bývalý šéf Buňky SPD, MSK na Ostravsku. Já na to pouze reagoval a pouze jsem uveřejnil informace, které přišly do redakce. Takže ano, pokud někde je selektivní slepota a nechcete vidět argumenty, nechcete vidět fakta od lidí, kteří jsou vevnitř SPD, kteří podávají svědectví, jako pan Volný, jako mnoho dalších členů SPD, současných nebo i bývalých, tak to znamená, že ta slepota potom ovlivňuje i vaše rozhodování. A co se týká toho chodit nebo nechodit k volbám, tak tady jste mě nepochopili. Já jsem nikdy neřekl nechodit volbám, to jistě víte. Já jsem říkal, že ten, kdo nejde chodit k volbám, nebo kdo nechodí volbám, tak vlastně umožňuje těm stranám, aby se zvolili sami. Ale to je něco jiného, jít k volbám do komunálu a do parlamentu. Protože komunál a parlament jsou národní volby. Ale já odmítám chodit k volbám do globalistického uskupení, které je založeno na Kalergiho systému. A kdokoliv je zvolen do Evropského parlamentu, tak neusiluje o dobrodění a o budování národní kotvy, ale o budování globalistického, kalergiovského impéria založeného na islamizaci. A můžete si to omlouvat tím, že chcete reformu a tak dále, a že chcete někde někoho blokovat a tímhle tím nikoho samozřejmě neopijete. Takže já nebudu hlasovat pro NSDAP ani pro SS a nebudu hlasovat ani pro EU, protože to nemá nic společného s hlasováním pro národní kotvení. To znamená, já říkám, musíte chodit k volbám při volbách do parlamentu. Musíte chodit k volbám při volbách do komunálu.
a i do toho senátu, který je nepopulární a neoblíbený, protože i tam se rozhoduje o národě. Ale chodit do globalistického tělesa a volit do globalistického tělesa, které je nereformovatelné a které je hlavní údernou pěstí světového sionismu na likvidaci a rozbourání národních zemí, je něco, co je naprosto neakceptovatelného pro každého vlastence. To znamená sklonit svoji hlavu a jít si sednout do centra Kalergiho světové doktríny a být dokonce placen z jejich peněz v poslaneckém nebo v europoslaneckém parlamentu, tam si sednout za jejich náklady, za jejich finance, za jejich prebendy. Co zbyde potom z té národní kotvy? No, vůbec nic. Budete jenom pro smích vlastním voličům. Jenže každý si tím musí projít. Každý to pozná až ve chvíli, kdy bude úplně pozdě. No ale, jak říkám, každý svého štěstí strůjce. Tak poslední, možná poslední telefon. Ano, máme tady trochu zdaleka telefon, takže jste slyšet. Děkuji, že jste vydržel. Haló? Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme, můžete hovořit. Hezký večer. Hezký večer pro vás všechny, panové. Musím vám říct, ano, zdaleka. Já jsem taky trošku mezinárodní konflikt, jo. Žila jsem hodně dlouho v Čechách, jsou mi Čechy hodně blízké, vaša práce je velmi zaslužná, vás všech, pana Vicka, pana VK i pana Chlávka, i mohla bych tady dlouho povídat ještě koho, že a, samozřejmě všude se najdou lidi a lidi. Mám takový dotaz do pana VK, jestli máte nějaký návod, nápad, jak ty lidi združit, protože pozoruju to, jak v Polsku, tak v Čechách, tak na Slovensku, tak i tady v Anglii, prostě lidi nedržej při sobě vůbec. Spoustu lidí spí, spoustu lidí jsou jak ovce, abych to neřekla jinak, bohužel, bohužel, je mi to strašně líto, prožila jsem výjimečný stav v Polsku, mám děti, mám vnuka, vidím, co se děje. Co můžu dělat? Řekněte mi, co můžu dělat. Byla jsem ve volbách, volila jsem úplně novou stranu. A co vidím, spolkli jak každý jinou stranu. Takže jak ty lidi probrat, jak je probrat, co můžeme dělat jako normální lidi? Co můžeme dělat? Jak se bránit? No volby sami nic nevyřeší, že? Tak fajn. Tak zdravíme do Anglie, mějte se krásně, děkujeme za zavolání. Děkuju. Naschledanou. Tak, to byl asi poslední telefonát dnes, tak prosím, milí posluchači, už nám nevolejte, protože asi Jirko budeš pokračovat od 22, nebo má někdo jiný po nás? Ne, ne, už máme nový styl, já nikdy nemám party. Jo, nepokračuješ. Fajn. Tak necháme tady VK ještě zodpovědět tento dotaz a budeme muset končit, protože půjde po nás další studio, tak VK. Já jsem říkal, já děkuju taky za dotaz, za ten poslední. Co proti tomu dělat? Znovu říkám, že jediné, co proti tomu možné dělat, je chránit ony tři kruhy. Tak jakkoliv to zní prostě velmi dlouhodobě a je to samozřejmě dlouhodobý proces, tak nic jiného nepřichází v úvahu, protože nové kádry jsou vychovány, nové kádry nemají tu kvalitu, nejsou kádry, proto probíhají procesy, které probíhají, proto se dostávají zednáři, rotariáni na různá místa, lidé jsou falešným mesiášem odvedeni na jinou cestu, najednou chtějí usedat na různé stolce v různých kalergiovských parlamentech a tak dále, nevidí rozdíl mezi pronárodním ukotvením a globalistickým ukotvením, volbami do jedných struktur, do druhých struktur, to znamená, ty základy najednou mizí, jsou rozmělňovány a je to způsobeno tím, že lidé potřebují naději.
protože ta naděje je hlavním hybným mechanismem celého lidstva. Úplně všech. A protože ti, kteří jsou schopní, ti, kteří jsou zarytovaní, ti, kteří jsou zasvěcení, vědí, že naděje, kterou dáte lidu, lid půjde za vámi. Naděje je hlavním hnacím motorem všech procesů. A je zneužitelná naděje. Proto lidé se nechtějí nechat naděje zbavit, proto jsou agresivní, napadají různé lidi, kteří přinášejí zprávy, různé messengery, různé nositele zpráv, které popravují za špatné zprávy a tak dále, útočí na ně, protože si nechtějí připustit, že ta naděje, která jim byla nabízena, byla pouze falešným světlem z lucerny světlonoše v temnotě. Takhle negativně dneska nerad musím zakončit, protože ten předposlední dotaz, ten se mě velice dotknul, protože já si myslím, že je mnoho lidí, kteří se zasadili o stát, aniž by byli uvnitř státu. Bylo mnoho lidí, jak už zmíněný Karel Kryl, tak i mnoho jiných kádrů, aniž já bych se považoval za kádra, to bych se nikdy nedovolil, protože i když mám životní zkušenosti, tak ještě ani na smrtelné posteli se nebudu považovat za kádra, protože to bych musel žít 200, 300, 400 let, abych mohl o sobě říct, že jsem kádr, že mám nějaké zkušenosti a praxi. Ale každopádně vidím to nastavení lidí, kteří se snaží vlastně chytit se té naděje a drží se té naděje už ve chvíli a v okamžiku, kdy všechna jasná ostatní světla ukazují, že ta naděje byla falešná. Lidé musí především věřit vlastnímu srdci. Nevěřte mozku, nevěřte logice, věřte srdci, srdce, co vám říká. Tam je ta pravda, tam je to vevnitř. Takže já bych tohleto ukončil. Loučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Martine. Jirko, pardon. Já si vás pořád ty moderátory pletu, teda kromě Vítka samozřejmě. Loučím se se všemi posluchači Svobodného vysílače CS i se všemi čtenáři Aeronetu.cz. Uslyšíme se opět po 19. hodině příští pátek a opět probereme další nová témata. Doufám, že už budou veselější, že nebudou tak pesimistická, nebudou tak černá, temná a skoro téměř beznadějná. Přeji vám krásnou dobrou noc a užijte si víkend. Takže loučím se. Já se taky připojuju, přeju hezký večer všem posluchačům. A já jenom připomenu a velmi chápu VK, jakým způsobem má velmi obtížný krok musel zvolit při v podstatě emigraci z České republiky, protože já kdybych neuhnul z těch pořadů, které jsme dělali v rámci 7 pořadů ohledně podsvětí mafie české politiky, tak za nějaký čas bych musel VK následovat, nevím, jestli do stejné destinace, ale minimálně do zahraničí. S mou rodinou dost intenzivně jsme to řešili právě i v mých rodinných kruzích i v rámci toho, že jsme měli ochranu 14 dnů NCOZ a tak dále. Tady nebudu rozebírat, prostě ty procesy opravdu tady jsou takové, že když se opravdu do něčeho zakousnete, tak to může rezultovat i v tyto konsekvence následujícího charakteru, takže je to velmi nepříjemné, takže naprosto chápu, že prostě někdo musel zvolit takto velmi obtížný krok a vytrhnout se z prostředí, ve kterém vyrostl, ve kterém byl vychovaný a kde má spoustu svých známých, kde slyší rodný jazyk kolem sebe, prostě úplně do cizího prostředí najít nic jednoduchého. Takže to je jenom ode mě a loučím se s vámi, s tebou, Jirko, díky moc za vysílání s vámi, milí posluchači, děkujeme vám za naši podporu a za šíření našich pořadů hlavně. Prosím, sdílejte na YouTube i na sociálních sítích i rozposílávajte e-maily, odkazy na naše pořady a budeme rádi, když i další lidé se zapojí. Moc vám za to děkujeme a těšíme se i na příští pátek po 19. hodině, kdy vám budeme přinášet další informace. Hezký večer, příjemný víkend a hezký start nového týdne.
Takže spíš, Vítku, já děkuji za pořádný test kabelu, telefon do počítače, takže dneska to bylo super a ještě bych chtěl podotknout a hlavně poděkovat posluchačům, kteří mi v té třetí hodince poslali odkazy, když se nějaký jiný posluchač ptal a vy jste poslali odkazy, já jsem je tam rychle ukázal, děkuji, takhle jsem si to nějak představoval, tu náplň pro mě v té třetí hodině. Můžete dál, když máte něco aktuálního pro tu třetí hodinku, rád to tam zveřejním, aby všichni věděli vlastně nějaký větší data. Takže to by bylo vše pro dnešní hovory u Klábosnice s Vítkem, s panem VK ze studia Klatovy a zase někdy v tomto pořadu naslyšenou nebo v jiných pořadech studia Klatovy. Takže se mějte, hezký víkend, poslouchejte dál a zatím...